Jo, jak kdy? Ty vole, v kolik že mi jede ten vlak vlastně? Říkal jsem 9.40, kámo. Jo, dobrý. Ale radši se na to pak ještě podívej, ale jo, kluby náhody. Jo, však jasnačka. Já se omlouvám všem zúčastněným. Tak. Zprovozním si chat a půjdem na to. Okay. Tak do té půlnoci bych to tak plus minus viděl. Uvidíme. Uvidíme, jak mě budeš srat. Ideálka. Já? Uvidíme, pre-ideálka. Pre-ideálka. Včera, vole, pičo, do čtvrt na tři nebo do kolika, nebo do půl třetí, vole. Jsme kecali. Jo, tak hele, jako mě to vůbec nevadí, když to bude dělat. Jo, uvidíme. Uvidíme, jak budou... Uvidíme, jak budou hodní lidi, kolik pošlou donatů, bitů, vole, subscriberů, vole, a pičo, nadace LS, vole. Jorane, zdravím tě, kámo, Filip Čen, taky tě zdravím. Grillujem, pijem a koukáme na tebe. Filipe, úplně nejlepší, kámo, úplně nejlepší. Peťo, ty se zhonil. Nehonil, holil, ale honit taky, ale tentokrát jsem se holil, jsem oholen. Zítra jdu na expo, naber svaly, vole, tak potřebuji trošku vypadat. Tak, hele. Dám continue single player, aktivace kooperace, ano. A pozveme koupelňáka. Kamarád, je tady se mnou koupelnový muž, Batman, nevím, jak dobře ho slyšíte. Jo, určitě slyšet úplně krásně. To mě připomnělo, že mi teďka psal pod video nějaký klučina, že zítra budu na expu, že se mnou chce fotku. Pamatáš, že jsme se koupelňáku zrovna včera bavili, že? Jo, pamatuju, no přesně, vidět, jak mají zase skvělé informace určití lidé. Všechno vědí a znají nejlíp, ty jo. Přesně tak. Doktor Frndo, zdravím tě. Robe, taky tě zdravím, kámo. Já to trošku tady zeslavím, dobrý. Carlos Vaněk, taky tě zdravím. Takže, a ty se ke mně máš nějak připojit, nebo já tě mám pozvat? Kamarádi, dneska tady s náma bude, dneska budeme ve dvou, takže dneska... A pošli pozvánku, aby jsme byli na stejným tom, že jinak vůbec netuším. Dobrý, to nějak sprovozníme. Já zatím připoju do hry pomalu, ale jistě. Vtipný je, zase že fakt... já mám na Twitchi, že jsi furt ještě offline, ty ty už vysíláš, to je nějaké divoké to. Nechápu. Pozdrav. Parťáka koupelňáka. On koupelňák má určitě zaplejčet, ne? Nebo nemáš? No právě já jsem se tam ještě ani nedostal. Až teďka to naskočilo, takže vůbec nevím, kdo mě zdravil, ale zdravím taky. Peťa Schiller, Bombonek 001, zdravím tě. Čau, Peťa. Doom.cz, zdar, Doome. Ty vole, ale ta hra trvá, než se načte, kurva. To je jak Minecraft, nebo jak když jdeš pařit Tetris. Hej, ty se oholil jako úplně, jo, to tě nikdo nepozná zítra, ty vole. Jako hubu jsem si oholil, vlasy mám, vole. Jako vousy. Jo, dobrý. Což piča, jsem si jako, že jsem šel do hola. Tak kamarádi, teďka by mělo být chvilku jenom audio a ne video, já zkusím pozvat koupelnovýho muže. Tak. Zkus to, já jsem taky starý. Kde tě mám? IKL LS L. Ukáčka jako koupelňa nejsem, musíš Mko. Tak. Jseš pozvaný. Jop, přišlo mi to, super. Ale kamarádi, já to teda můžu udělat takhle. Rob poslal zprávu. Pičo, Harry Potter. Rob byl na Harry Potterovi. Kamarádi, řekněte, jestli teďka to bude lepší. Koupelňáku, řekni něco. A slyšíme se, ahoj. Asi jo, dobrý. Failed to join request game, co se zase stalo? Zkus to znova. Zkusím. A včera ti to házelo co? Neslyším tě, ještě jednou. Včera ti to házelo co?
Ale včera to nešlo vůbec prostě, asi jak bylo něco s tou Wi-Fi, no včera vůbec nic, to nehodilo vůbec nic. Teďka mi tam píše join game, attempting to join game, takže zkouší se to přidat. No, tak na tři tečky, jakože čekačka, čekačka. Jasný. Dobrý kamarádi, takže je to bez ozvěny, konečně nic. Můžeme. Viděli jsme to ještě jednou. No zkus, kámo, to jako tady nic jiného nic nevymyslíme. Bo se zkus dělat na, jasný, na internetu. Připojení mám dneska úplně luxus, takže jako nevím, co se děje. No hra teďka půjde slyšet, kamarádi, potichu určitě. Tak já nevím, co mám dělat, vole, tady mám svůj luxusní příbytek. Jako objevovat dál svět, jít třeba... Co je tam to za pochcaný? Tyhle krokodýly jde za mnou. Kurvo! Já jsem řezník, vole. Dobře, tak zase takovej řezník nejsem. Kurva, kde je koupel nějak, když ho potřebuju? Já nechápu, co se děje, ale ta hra mě k tobě nechce připojit. A co to, cože to píše? Připojte se ke hře, dám ano. Aha. Probíhá připojování ke hře. Připojování ke hře selhalo. Ty vole, obyčej nějakou, zdravím tě. Pilot to join requested game. Vůbec nevím proč. Něco, že seš gay, to píše. Že seš gay? No tak to mi nevadí, jako když po mně nepůjdeš. To stalo, ne, z toho bude mít radost, ale proč se nemůžu připojit? Nevím, kámo. Nevím, ale na to nějak musíš přijít. Tak počkat, kde jsem já? Tady. Hele, jak chcuj, ty vole, tady už je jiný prostředí. Tam se chci dostat. Mám zatím dva baráčky tady. Tady jeden. Tady druhý. Nádhera. Já zkusím jít tudma dál. Teďka hraju online. Jsem v kooperaci. No. Piče, tady jsou zase nějaký pochcaný hyeny. Zkusím k tobě připojit až teď, že jsem zmáčknul hraní online v kooperaci, to mi normálně hraje. A teď se zkusím k tobě připojit. Piče, další hyeny. Kurva, tady je hyen. Do prdele. Všude samá hyena. Kanekice, se zdravím tě a obyčejňáku s koupelňákem, s koupelnovým mužem. Jinak, doktore Frendo, já nemám vytáčecí internet, to má, jenom Carlos vždycky žvatla. Má, Frendo má. Ne, nemám. Má. Nemám. Hej, já jsem v obležení hyen, ty vole. To máš za to, že pomlouváš můj luxusní internet. Fofrnet. Jako já bych se mohl podívat maximálně tady do nastavení, pičo, ty horolezecky, ty jsou ale nejlepší. Tak počkat. Setting. Server setting. A to je normálně, že jsem to volal. On nemá vytáčený internet, internet je vytočený z něho. To je dost možný. Kdo to řekl? Obyčejňák. Hele, obyčejňáku ty vůbec nemluv. Díky tobě mám přezdívku koupelňák. Ještě se zkus navážet do mého internetu a už tě normálně zmastím, ty vado. Obyčejňáku. Počkej. Tak a teďka se tobě zkusím teda ještě jednou přidat. Já teda zesvím trošku tu hru, ať jde slyšet. Okej. Tak. Protože normálně hraju online, tak je divný, proč se nemůžu přidat k tobě. Hele, teďka to načítá, možná, možná. Kurva. Zase se přidávám k tobě. Zkus se přidat na internet. Je to, už se to načítá, ale už to půjde dobrý. To je asi jak s tím, to je asi podle mě jak když jedeme party, víš, že třeba to udělá na třetí, pátý, osmý, desátý pokus, víš? Jo, hele, je to možný, každopádně.
Aha, tak já bych se k tobě přidal, tak si musím kompletně nově vytvořit charakter, takže já budu začínat od nuly, ty vole, no tak to je luxus. To nevadí. To zvládnem. Dobrý, Tome, okay, no tak. Zdravím tě, kámo, počkej, a není tam náhodou někde ne jako kry, jako vytvořit, ale něco jako, já nevím, do, ty pičo nosorožci. Něco jako dobrnout, vole, chara. Kurva! Do prdele. Oni tygr, vole, nebo nech... Teda ne, to nemůžu říct vlastně. Hodí ti ho tygr, jo, no tak to je hodně. Ne, nejvaný. Ten, ty vole, co to je za hajzla? Takový ten... Flekatej, a do prdele. Je, ale mě ty zabije. Jsi geparda? Ne, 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 lev? Já nevím, co je to, prostě taková pochcaná kočka. Lev má hřívu. Tak to tady ten nemá hřívu. Tak to bude, jak se tady té sviní říká, nevím, ale zdaril se mi úplně vychcaně nejvíc. Tady jsou nosorožci a nosorožčata. Levhard, prej, říká Frnda. Ty vole, tam je další, pičo, soloní nosorožci. Já jsem někde v Africe, ty vole. Očividně. Tygr surijský, píše obyčejňák. To je starý zoolog, ten bude vědět. No tak to se bojím. Tvoříš si postavu, jo? No fakt, že musím vytvořit, no, takže za chvíli no, tam budu úplně neschopnej, ale naštěstí už vím, jak se rychle levelovat. Tak to seš, ty, to seš vždycky, víš co? Zdělám prdel. To fakt jako... Je to tygr, ale budeme Karosovi říkat, že je to levhard. Děkuji, kamarád, děkuji, vážím si toho. Ale... Hele, já jenom doufám, že se připojíš jako ke mně. Ty vole, a ne ten... ke mně, jo? Slon. Ne, že se připojíš ke mně a že tě nebudu hledat, tohle přes celou mapu zase někde, kurva. Jak tě znám, tak nebudeš, maximálně řekneš, že si já najdu tebe, bo. Počkej, přijel hlasíko z dílny, tady možná tohle půjde. Obyčejně jako Batman není na chatu, protože hraje, kámo. Obyčejňáku, když tě pozdravuju. Když zabít slona, nebudeš hladovej měsíc. Ty jsou chránění, vodě, jestli jak je to pěkný to zvíře, nebudem zabíjet slony. Jen ho kuchni, je z něj hodně masa. Ale posunuli jsme se konečně, kamarádi, to vypadá, že odcházíme z pouště. A blížíme se do nějakých skalických hor, uvidíme, co bude za nima. Tady projdeme tou škvírou. Jak jsi na tom koupil nějakou? Už mám skoro hotovou postavu. Koupil nějakou? Počkej. Už mám skoro hotovou postavu. Jo, aha, ty vole, já jsem tě zeslabil úplně. Kurva, že jsem tě teďka neslyšel asi dvě minuty. Aha, tak ještě jednou. Už mám skoro hotovou postavu. Dobrý, dobrý, teď už tě slyším. Tam jsou aj piraně. Hele, dostal jsem trofej. Bolfest Beyond the Bulk z bordelu, prej, že jsem, nebo co jsem dostal trofej. Že seš bůh bordelu, no tak to zní luxusně. Jo, jo. Hele, konečně jdu někam, tyjo, kde, ty vole, hovno, lesy, louky. Tam jsi už jsi dostal, nebo ty jsi byl furt někde na poušti a v těch, těch skaliskách? Furt na té poušti a tam jsem se tunil, že už jsem byl dostal na tom dobře, hezky, víš. Aby jsem nedostával ještě jenom na zadek. Jasný, jasný. Hej, ale to graficky vypadá tady hodně pěkně, hodně pěkně. Počkej, a ty už jsi ve hře, nebo... Musím dodělat postavu a už to skoro je, už si akorát sekám svalstvo a bude to. Jasný, jenom doufám, že se připojíš ale... jako ke mně, musím si vzít tu bederní roušku, že jo, aby jsem tě nějak nepohrušoval, tak. Přesně tak, přesně tak. A jako ono, stejně to budu mít demonetizovaný, takže jako prachy z toho mít nebudu. O to víc, kamarádi, musíte posílat donaty, bity a tyhle bullshity. Jo, jako ať se mi ta hra zaplatí. Kurva! Ty vole, hranostaj! Hotovo! Ty vole, hra... Ne, pičo jezevec. Ne, co to je? Jo, vlk. Ty vole, dva, tři! Jsem v prdeli lidi, tady na tom kameni umřu, vole. No dobrý, oni šli pryč. Tak, postava vytvořená. Jestli se teď kámo teleportuješ ke mně, jak tě sežerou voci, jo. Paráda. Já v ruce nemám vůbec nic, tak to bude becké. Já jako taky ne, to teďka musím někam přeutíkat. Do čí doupě. Tyba nevím, ale zdrhám do hajzlu.
Pepik poslal fotku. Ty jo, krása. Jsem vyhrál. Jsem někde v horách. Počkej, já tě vidím, pojď za mnou. Vidíš, jak tady skáču u toho stromu? Vidím vlka. Tady. Jo, jo, vidím tě. A bober, ty chuju, bober. Bobře, skoro jsi nebobře. Fajný bober. A on kříže. Ty vole, kaš. Jsi úplně malej, ne? Hele, to, proč jsi udělal postavu jako muskulaturu podle mě? Až na ty menší nohy. No, já jsem to tvořil podle Khal Droga, lepší vlasy tam nebyly. Aha, v pořádku. Tak jo, tak jo, jdeme na to. Ty bys asi měl teda... Já začínám farmit brutálně, ano. Přesně tak, ano. Hele, víš co, nebo hele, víš, jak to uděláme, když ta... Do prdele, na mě útočíš, jelen, vole. Ty kurvo. Jak to uděláme? Ty vole, ten má HPček, kámo, musíme utíkat. Jo. Zabili tě? Ne. Utek jsem, ale vůbec nevím, kde seš. Ty vole, ono se stmívá. Hele, já jsem šel tady tou škvírou mezi skálama, vole. Jo, tak škvíru vidím, škvíru já najdu vždycky. Jo, jo. Hele, tak už jak to uděláme? Kousek po... Do prdele, po mě jde furt jelen pochcanej. A tu kurvu musím zabít. Ty vole, ale... Ej, on má HPček jak svině, vole. Čo to je zákeřný jelen? Finish him. Dobrý. Dobrý. Počkej, to je druhej tady? Piči chvist, vole. Já vidím hovno. Je velký, hodně velký, je takový hodně moc velký. Počkej, já bych nerad... Trefil tebe. Jo, aha, sekáš i do mě, tak... Tak počkej. Výborný, výborně, Carlos, krásně si zabil jelena, gratuluju. Moc šikovný. Aha, jelen zabije mě, vole. Do prdele. Tak to bylo moc hezký. Ne. Ty vole, mě zabíjí jelen. Kurva. Hej, někam jsem vylezl. Tak ty stejně jsi ještě nasod... Ty jsi ještě stejně nic nevyfarmil, dobrý. Ty vole, sleze mě, dobrý. Hele... No hlavně doufám, že mě hodí jsi někam do pouště, ty vole, jako. Ne, jsi už u mě, já už tě vidím. To je duo, že jo. Kamarádi, já si myslím, že dneska se nudit nebudem. A zvuky dělá jak medvědí, ale to je pravda, no. Hele... To jsem ti chtěl koupil nějakou říct. Najdeme nějaký dobrý místo, já začnu stavět barák a ty se tím budeš farmit, OK? OK, do toho. Ale vylezeme tady nahoru a podíváme, najdeme si nějaký hnízdečko lásky, prostě naše. Dobře. Budeme tomu říkat prostě příbytek lásky. A budeme tam dělat věci jako ve skrocené hoře, bereš? Beru. Do toho 100% jedu. Kurva, zničila se no, mi. No, tady by to bylo moc hezký. Ne, počkej, mě se zničila pochodeň, vole, já si musím opravit. Dobrý. Ne, hovno ještě, ne? Cannot... Počkej, už, dobrý. Hlavně mi nezapal dready. Neboj, kámo. No, nevím, v dáli. Tyjo, tam už jsou zase skaliska, tady jakýsi pičoviny, kolotoče, tam v dáli něco hoří. Naše láska. Je to možný, že tam to je plamen naší lásky. Já se podívám. Hej, já vím kde. Tady se, to se mi líbí, tady udělám tu. Myslíš tady u toho malebního potůčku? Ne, já jsem si dělal na mapu. Takže tady. Hele, takže půjdem tudma. Umíš se lízat ty skály nebo ne? Skočíš a otočíš se na skálu, ne? Jo, držíš X-ko, no. Ale musíš rychle dolů, abys potom nespadla. Už mám jenom trošku HPček. Tady je takový záchytný bod. Kamarádi, bude to jak bezkrocené. Dobrý, nezařval jsem. A ty chuju, bobře. Fuh. Tak já pomalu lezu dolů, už budu dole. Jak seš na tom ty? Jo, blížím se dolů. Mrd.
Bude prdel, když pod skalou bude na nás čekat ten jelen nasranej. Ne, nebude. To by nebylo. Kurva, kde jste? Vidíte se, jak leze uchylák. Pomoc začíná konečně zase rozednívat, to je dobře, ale ta tma je tady fakt jakože tma. Tak, a počkej, jdu dobře, skudu vysí nebo bředu. Tak. Půjdeme... Plus minus ano. Tu tma. Co mě se tady líbí? A teďka kousíček, tam bude jezero, víš co? Že tam budeme mít při obydlí blízko vodě? Víš co? Hele, já to k vodu. Nevidím. Kde seš? Já no, jsem tady... Ty jsi jak? Zmizl. Já jsem tady... Obešel tu skalku, vole. Dej, tak já obejdu skalku. Bože, běžíš na druhou stranu, vole. Toď se, obejdu toď se. Skalku z druhé strany. Vidíš mě tam? Víš, že jo. Jesus Christ. Úplně jdu dobře. Kámo, otoč se. Ty běž někam do píči úplně. Tady. Otoč se, teď jsem se otočil. Jo, už tě vidím. Ty jo, tady mávám s tou pochodňou, jak jsme dva dementi, to musí, pičo, na nás musí být pohled, vole, jak na retardy. A pojď za mnou, prosím tě. Čekaj, já už to schovám. Dobrý? No. A kurva, koukej na mě, vole. Že my se ztratíme ochu na plání, vole. Takže jo. Robe, on si to koupil nějak sám přečte, že mu lezou koule. A Robe, pozor. Čau, zdravím tě, kámo. Já teďka číst nemůžu, já bych ztratil Karlose. Máme tady nějakou novou oblast. Tady se mi to líbí. Tak a počkej, jestli jdeme dobře. Jdeme dobře. Tak, dojdeme tady k vodě a tam já začnu stavět obydlí. Ty se zatím vyto, ty se zatím vytuníš. A já nám zatím postavím hnízdečko lásky. Můžu obcovat se senkou? Musíš právě, to je podmínka, abys byl v klubu, v klanu. Dobře. Ty vole, to si děláš prdel. Doufám, že tady ta zeď, vole, ze Hry o trůny. Kurva, jsem chtěl být u vody. Do pič. Jo, to je přehrada, ty vole, asi. Hele, ta hra tak asi... Se neprotrhne. Ta hra asi, kamarádi, víc nahlas nepůjde, už jsem to dal na maximum. Ještě tohle můžu. Nice. Tohle je teďka maximum, kamarádi, co to můžu dát tak, aby šla slyšet koupel nová žena. Tak se to bude lepší, kamarádi. Ale jo, je to hlasitější. The Great Dam. Mhm. Já už začínám žíznit. A voda je, vole, asi zatím, kurva, tady za tou přehradou, nebo co to je za bullshit. A to nevylezem, kámo. Ale jako, aby jsme sem přišli chcípnout, nebo... To ty vole, jelení. Jelení. Kurva, už ho slyšíme, jak tam, vole, řve. To oni... Slyšíš tu vodu? No... Ale nevidím. Zkusíme to obejít, kámo. Já chci postavit, víš co, obydlí někde kousek od vody, ať máme, vole, příjem. Jo, to je dobrý plán, akorát, aby jsme nechcípli žízní, než tam dojdem. Mnohem lepší, super, super. Jinak, kamarádi, za pár dní vychází Jurský park, hra. Strategie, bude to asi po 5 letech, co budu hrát strategii a do toho půjdem, kamarádi. Na to se fakt strašně těším. Jo, ty vole, počkej. Ale tady nějaký obydlí už je, ty vole. Kde? U mě. Nějaká Lyon's Watch. Vidíš mě? Jo, tak počkej. Ty vole, že se tady načetlo až teďka. Myslíš, že to ničí není? Počkej. Myslíš, že tady nikdo není? Někdo tady je. Kde? A jsou rozlovený. A to prdele, skurvi si nepobře, já zdrhám, kámo. Sorry, jako nejlepší kamarád, tak aspoň zdrhej za mnou, ať se pak nehledáme. Ty jsi hrdina, a já nevím, kudy jsi zdrhal, já jsem prostě jenom prknul. Já lezu na tu skalku. Určitě vidíme, jak prchá po horách. Kej posel, kej... Hrdinové, víš co, hrdinové, uviděl člověka. A zdraví do piči, vole. A skurvi si je, bobře. Lezeš za mnou aspoň, kámo?
Jo. Jo, už tam vidím jednoho. Dobrý, ale nejde za nama. Já se mu ani nedivím, si říkal, co to je za... Co to je za pičuse? Jeden nahej, vole, druhej pišti jak ženská. Já začínám mě žižu, vole. Jo, já taky, já začínám pomalu listě umírat. Já ti když tak žrádlo jako hodím, ale žižu, vole, mám. Já mám dost, ale na vodu umírá. Já taky, vole. Já ti prvé říkal, hele, tamhle u toho pod... Jo, ty vole, voda. Skurví si nepobře? A něco mi říká, že u ní nebudeme sami, ty vole. Hej, nestraš, vole. Piču, já jsem si rychle napít. Tamhle něco je, no nejdřív se napijem, opak umřem. Kde co je? Piču je. Vlevo. No tak uvidí za chvíli. Kde Kuda? Co je, no? A, napít to, dobrý. Kde co je? Tamhle nevidíš. Počkej, kde seš ty? Kde seš ty? No. Tady. No. A podívej se přede mnou, pochybuju, že tam nikdo není jako. Tam půjdeme a zase na nás vyskáčou s mečema. Počkej, to piči, já tady nic nevidím jako. Co ti tak buguje, tady jsou dvě obydlí, zase takový malý, nějaká bedínka. Kolcíškem. Kemp studený ryby. No prdele! Tě budou lidi. Já ti to říkám, že tady... Hej, ale mě se to načetlo až teď. Počkej, se to... Jak zase prchár. Místo u vody, no tak toho pohledat. Ale dobrý. To za náma, on to nevzdal. No, já zdrám. Tenhle stream bude... Odole žec Carlos. Oni ty kundy neumějou. Dobrý. A ty chuju, pobře. Jo, postavíme to tady, ne? Mně se ten kemp načetl, vole, pozdě, teď tam vidím člověka. Hej, na kníze. Ale jestli jenom jeden, tak bychom ho možná mohli porazit, ne? Hej, já mám málo HPček, hele, obejdem to, kámo. Obejdem to a uděláme si obydlí na druhé straně, OK? Kde bude druhý kemp? Teplá ryba, ryba studená. Co tady řešíte, nebo co? Skoč šípku z přehrady do vody. Ty vole. Já nevím, abych nerad zařval. Jo, to můžem přeplavat, ale... Je co, když... Myslíš? Jo, to půjde. Tak počkej. Ale sleduj, koukám. Počkej, tak vydrž. Kde seš? Tak pojď. Tady. A prosím tě, skákej na tuhle stranu, ne na druhou. Tam, tady... 3, 2, 1, oh. Žiješ? Žiju. Ty vole, jo. OK. Já tě vidím, jak tam plaveš. A jo, ty vole. A je pod vodou něco? Očividně ne. Hele, chaluhy. Ty sbírej. Ty vole, jsem vzal jakýsi mušle, nebo co? Evičko, zdravím tě. Dobrý. Ty vole, kurva, mě dochází vzduch, vole. Dobrý. Tak obyčej nějakou, koupil nějakou už blbnu. Běž to proskoumat, kámo. Věřím ti. Běž to proskoumat, ať stihnu zase někam vylít do bezpečí, kápu. Obyčej nějakou, ale... fakt, ale ještě jsi nám poradil. Fakt, do... kurva, co to bylo? Vypadá to tady neobydleně. Nejsou tady žádný jeleni, což je fajn. Jo, tadyhle by to šlo. Tak půjdeme kousek dál, ať nejsme u té přehrady úplně, tady u téhle blbosti. Nenašel jsi nějakýho červa nebo něco? Hele, mě už klesá teplota. Počkej, tady to je zmrzlý, protože tady vím, že můžeš zmrznout. Hele, jako je výborný výjist polonahatýho barbara jako k horám, ty vole. Ty dobrý. Jsi opravdu kamarád. Tak hele, tak dobrý, tak to uděláme to tady. Cold, aha, zima, tak musíme kousek poposunout. Už taky mrznu. Tak dobrý, hele, tady udělám naše další obydlí. Já se podívám, ukáž. Já začínám sbírat. Barák, tady. Jo, běž se zatím kraftovat. Hra, myslím, že dobrý. Tak kamarádi, a my jdeme kraftovat. Ty vole, ale mě je furt zima, kurva. A skurví si nebobře. Tobě je zima, jsi oblečený, já mám jenom zima, no. A razumu si nestěžuju, ty vado, čím to. Stone a wood, ty vole, tak já musím taky to.
Ale jsi Cimeřán, já jsem Cimeřán, my jsme Já jsem taky na zimu Cimeřán. jako zimní. Já jsem taky Cimeřan. A já jsem dokonce prej i Cimrván. Jo, no tak to je pak jasný. To mnohé vysvětluje. Dobrý. Tak jdeme kraftovat, kamarádi. Jinak tady se prej dají nějak lidi zotročit nebo co, a že ti pak jako pomáhají, nebo takový pičoviny. S kraftováním a s takovýma. Že si normálně prostě hlídají ti barák, dělají pro tebe, co chceš, akorát s nima nemůžeš s ženskýma obcovat, co to si prej bohužel nejde. To zjišťoval jsi, jo? To nejde. No jasně, to jsem zjišťoval jako první. Jasně, v pořádku. Tak, dobrý. Tak kamarádi, a my jdeme na naši oblíbenou činnost, a to je stavění. Sex, aha. Pardon, těsně vedle. Tak. Tak, a já jdu kraftovat. Ty si teda zatím vytvoř to, ty si zatím teda vytvoř hadry a takový, ať nemrzneš. Teďka už tady nemrznu. My jsme no, tak na mrznu, já jsem tak pohodě. My jsme totiž tak na hranici. Já jsem chvilku mrznul totiž, víš? Jo tak. Hej, ale ta hra určitě jako bude vychytaná v pár věcech, že asi, že asi večer budeme mrznout, ona. Nebudeme, uděláme ohníček a bude pohoda, co? Já jsem hrál celou dobu za barbarku, ty vado, a furt nahatá, to měla... šlo, a nemrznul jsem vůbec, ohníček zahrál. A měla jsi tuhlý bradavky? Jo. Pořádku, pořádku. Klaus, ne každý to při některý se raději nechá zabít. Kurva, jsem zase přetížený, vole. Tak to já naštěstí, ne? To nevadí, já. Prdele, vole, mě se všechno láme v rukách. Lempl. Pojď, opravuj, opravuj, vykrůcej. Není tady nějaký zvíře, můj má hlad. Já ti pak dám žrádlo. Tak počkat, jdu kraftovat. Takže... Základ máme, teď uděláme přenka podlahu. Vycraftuje to 7x, uděláme barák jak hajzl. Karol, právě jsem zjistil, že jsme původem sousedé přes dědinu. Si až prdel, fakt? Že ten svět je dobře malej, vole. Ten svět je dobře malej. My jsme taky skoro sousedi. Já jsem skoupil nějakém taky, no, skoro soused. Tak. Lup. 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 Ještě dám asi jeden. To bude už teďka trošičku větší barák. To už možná bude i barák Obama. Ecka, akorát je tady málo trávy, jako trávy na sbírání. Ser na trávu. Ty vole, já bych měl udělat ohniště a začít vlastně grilovat to maso, vole, ať se mi neskazí. No a hlavně, abys mohl nakrmit svého kamaráda, protože já trochu jako jsem červený s nosem, za chvilku budu mít opravdu jako velký. Dobrý, já, hele, tak vydrž chvilku, já udělám ještě jeden ten, udělám ohniště a vezme si pár těch, jo? Vezme si pár masička. OK. Tak se na tebe hodnej. Děkuju. Koukám, že to máš i se živým kobercem. Jaký živý koberec, kámo? Počkej, co? No, asi myslí to rydle tu trávu, co ti trčí z baráku. Teda z baráku. Z těch šutrů. Jo. Jo, však v pohodě. Je to schválněné, aby mě nebyla zima, vole. Pičí chvíst, vole. Takže, já vytvořím ještě jeden ten. Ještě jeden. Jednu tuhle chujovinu. Tak a teďka teda uděláme, ale já chci udělat to lepší ohniště už. Hele, udělej jaký chceš, ale máš na to asi tak 3 minuty a pak začnu umírat hlady. A piču, neboj se. Počkej, kde je to lepší ohniště, kurva? Ty chuju, obře. Tady.
Klid. Klid, koupelnový muži. Já jsem v klidu. Kraftuj, vole, vylepšuj se, vykrucaj. Obyčejňáku je to i na počítač, ano. Aby vám při společném sdílení tepla bylo ještě teplej. Přesně tak. Přesně tak. Tak, kde si uděláme grill, šéfe? Počkej, tak když tady je to, tak grill si uděláme. Někde hezkou baráku, ať to nemáme moc daleko. Tak tady. Tak. Hele, kámo, jdu ti ugrilovat maso. Tohle. Tak to zůstujeme. A klacky. Kurva. Tak. Hele, už se ti dělá, máš tam 9 kusů masa, abys neřekl, že jsem hajzl, jo? Hej, super, díky. 500, zítra mi je dáš, až se uvidíme na tým, na Bersvary. Na Evils tam budeme přece až potom závodit. Kéž by, vole. A třeba se mi to podaří za 5 let. A na Evils půjdem, nebo jako já tam půjdu určitě. Podpořit Pyrose, ten tam z největší pravděpodobnosti bude. Máš to tady, kámo? Kdy to vůbec má být Evils? Ježiš, ten je týden po Olympii. Takže nebo pře? Někdy jen? Jo. Jo, jo. Okay. Ne, začátkem října nebo tak nějak. On je před těma kondičkama, nebo tohle. Před pohárovkama. Jsou vlastně tady tyhle, pak pohárovky, pak kondičky. A na Vánoce jsou kundičky. Robe, Evils není na pozvánku, Evils je normálně jako na vstupenky. Ale jako do zákulisí může na pozvánku, ale to mě Pyros protáhne. Teda doufám, jak dostane do držky. Hajzl. Tak. Děkuji za maso, dokonce mi stačily jenom 3 kousky a jsem plně nažraný. Vem si je pak všechny, ať máš do zásoby. Já tady ještě mám... Ukáž. Já? Dobrá, tak já to sebeju. Hele, já tady ještě mám maso. Dobře, jak to si vem a teď si udělám já, jo? Vem si je všechny? Ty masa? Dřevo tam nech. Mm-hmm. Jasný, dřevo tam hodím, jsem přidal ještě trošku svýho. Dobrý, a teď si udělám já maso. Mám ho jenom trošičku, takže... Dobrý. Kurva, to už trošičku, je... Trošičku, tak. Počkej, to už je uvařený to maso? A nebo kurva? No moje maso už jsem si vzal. Aha, tak ty vole, tak to už je uvařený, tak to ne, tak to... Jsem zpátky. Dobrý. Tady už mám šváby, vole. Tak to nic, tak to já si zase vezmu. Dobrý. Hele, žrádlo máme, vodu taky máme. Tak, ty už seš vidím obliklej. Takže jdeme stavět ty... Hele, teďka nejdřív postavíme stěny. A pak musíme nějak pošefovat střechu, ať se nám aspoň jednou povede. Já jsem vždycky stavil střechu jak kripl, vole. Já ji vždycky stavil z podlahy. No tak možná tak vypadalo to asi líp, vole. Hele, vstup bude kde? Asi tady, že? Uprostřed. Jedem k vodě, ne? Asi. No. Tady. Takže tady. Tak. Přesně. Já myslím, že to stačí, ne? Barák postavený. Já myslím, že dobrý. Jo, a hlavně tady jsme v bezpečí. Tady, když prostě vejdem, tak tady nás nikdo prostě nemůže. Tak nikdo nemůže. Jo. Dobrý, tak jdeme na zdi. Jo, já jdu pootvírat věci a nabrat si ty. Za tím, co se mi tady povedlo ukořistit. Tak já jdu pomalu, ty. Jdu se na pohanku, to Joran, co zkusit chytat ryby? Je tam možné vyrobit pruty, nebo je nějak pícháš klackama? Popravdě nevím, Jorane, popravdě nevím, kámo. Rob, já myslím, jestli jsou soutěžící, musí být pozvání. Soutěžící ano, tam nemůže se přihlásit úplně kdokoliv, tam musíš, myslím, splňovat nějaká kritéria, pokud se nepletu. Možná se pletu, možná v těch amatérech tam může jít každej, fakt se nejsem jistý, kámo. Chci se zasmát. No? Napsalo mi to, že mám najít formy inteligentního života a když jsem si stoupil vedle tebe, tak úkol nesplněn. Čurák, ta hra mě zná nějak moc dobře, vole. Hele, třeba teďka mi to zase hodilo, že je zima, vole.
No, hele, mě taky, a co je A vtipný, zase docela to jsem na zmizlo. sobě neměl žádný hadry, ty vole, tak mi zima nebyla. A to jsem Podle se mě oblík tak mrznul. ale je to fakt jako tím, že to, že se blíží večer nebo něco takového. Ale člověče, vybrali jsme místo, kde těch stromů moc nemáme. Málo dřeva. Jako na druhé straně máš hodně stromů, kámo. Přes No řeku. to jo, Ty ale vole, tam to docela. tam ty zmrzlí. Tam jsou zmrzlí, tady máš tři velký. Ono se to pomalinku, jak se tomu říká. Oni se Vytváří tam jak nový, jo? kdyby, aha, oni se tam jako jak kdyby pomalu zase objevujou. Okay. Tak, kdo nám píše? Nějaký Viking nám píše, zdravím Vikinga. To je Ukáže, co Joran. není Viking od toho, od Bejra. To je Sir Jorah Mormont. Je takhle. Tak je to v pohodě. Jo, všim si, kvůli tobě jsem si vzal i oblečenou postavičku, jo, to jsem tě chtěl překvapit, ty vole, se štenclem venku, ale nakonec jsem to neudělal. Já nevím, jestli, ale asi by to šlo, no, ale tak jak říkám, on to je stejně jedno, protože YouTubeko, jak se to mrsklo na YouTubeko, i hned, vole, demonetizace, tam se to se mnou ani nebavilo, prostě, máš ve videu štencla, Ty vole, kráso. nevyděláš ani halis, vole, prostě hajzle. A to nevadí, kamarádi, aspoň můžete vidět, že to nedělám pro peníze, ale pošlete mi donate, kurva. Pokud Dobrý. možno, tak ne jenom jeden, bylo by od vás hezký třeba 20. Fakt, ale, nás tady kolem 30, když každý pošle 100 tisíc, můžu si postavit barák, děkuji. Tak hele, zdi už, ty vole, já jsem tam neudělal žádnou tu, ty Já vole. teďka dělám zdi taky, takže těch pár přidám. Ne, počkej, ale já jsem neudělal žádnou zeď s oknem, vole. Tak udělej zeď s oknem. Dobrý, už jsem udělal. A vzadu budeme potřebovat okno, už tak já tady mám tři zadní, že můžu udělat bez okna. Počkej, tak okno bude třeba. Tak počkej, tady. Já k tobě nemůžu stavět. Když stavíme spolu, proč nemůžu budovat tak mimo baráku, to je dohromady, ne? Nej, nevím. No fakt, Ale. že ne, já nemůžu. A co to píše? This land is already claimed. Počkej, to znamená, my musíme jít do klanu. My musíme být ve klanu. Tady je klan. Kruete. Napadá mě jediný jméno klanu. Myslím, že vím, co to bude, že by jezevci. Čurák. Dobrý, jezevci. A kurva, čím tě pozvu? A co anabolický jezevci? Anabolický jezevci. Už jsem poslal na Onana. Však jo, já si dělám prdel, Jorane, kámo, s těma donatama. Já jim jsi taky hodnej. Vergil si, Nedělá zdravím pod tím tě. baráčce. Barák, pičo. On tady tenhle, ale. Počkej, hele. Podívej, že musíme bydlet, jo. Najď do klanu, jestli se můžeš přidat. Jdu na to. Klan. Šup. Tadyhle akorát vytvořit a začít. Ty mě asi musíš pozvat do toho klanu, kámo. Ale já nevím jak. Jak tě mám pozvat? Kamarádi, ví někdo? Já tady v klanu vůbec nic nemám. Žádný jezevce, tady nevidím nic. Jo, takže se na to teďka mohl zautočit, to ne. Lady Gaga tam není špatná, ale najde se i lepší materiál. Ale co když tě pozdravím a podám ti ruku, nebo tak, třeba budeme v klanu. Ahoj. Asi ne, Počkej, co? a čím jsi to udělal? Dáš šipku dolů a tam máš různé možnosti, co můžeš udělat za akci. A jo, počkej. Tak, to je přesně. A už jsme kamarádi. Počkej, Masked Batman. Jo, pozvat do klanu, kámo. Jsi pozvaný. Tak, a Jak teď se už to by ti to mělo povedlo? jít. Přišel jsem k tobě a podržel čtvereček. Aha. Dobrý. Tak, teď už by ti to mělo jít. Jestli ne, tak budu kurva nasranej. Děkuji. No. Vole, stavíš blbě do piči. Obráceně.
To nevadí, a to nevadí, to nevadí. A jsme své kole. Je poznat, že jsem jí postavil já. Úplně nevím, ako to byl joke. To je zajímavý, Evička chvilku píše česky, chvilku vole, chvilku slovensky. Viděl jsi film Rozpolcenej, kde třeba za chvilku začne čínsky. Jo, je to možný, ale spíš to vypadá, vole, že to bude nějaký fake profil, vole. Hádejte, kamarádi, od koho? Hádejte, kamarádi, od koho? Jo, moment, Carlos, my jsme nezdvořáci. Vlado, ahoj. Jo, čau, Vlado. Vlado, zapíši čas, čuráku. 52-letý, vole, starý kokot, vole. Vlado, ahoj. Vlado, Vlado. A to není ten Vlado z Vyvolených. My v celém baráku máme akorát jako jedno okno, jo. A tady díru, protože Lempl to postavil naopak, divis. Kde? No já jsem tady udělal jako takovou hezkou stěnu, víš? Jo, a co je tady tohle? Co je tady tohle, vole? Hej, co to? Ty to rozebíráš nebo co? Ne, a tak je, vole. Zrolí Malta, ty vole, já to nemůžu. Ser na to. Dobře, já ji rozbiju. Ne, to ser na to, to je větrání, vole. Jinak hele. To můžeš udělat tady, jak stojím, jako poslední, jo? Nebo já tady udělám, já tam kýdnu. Dobře, udělej okýnko, já zatím udělám dveře. To jsme nezdvořili. Ach jo, vole, to je v prdeli tady. Co, ale já to jako nedalo. Ach jo, vole. Tak, dobrý. Hele, hotovo, jed tam jak namalovaný. Tak, já kraftuju, vole, dveře. Dobře. Já se podívám na střechu, jo, když ty ji neumíš, tak... Ne, počkej, ne, hele, tam je víc variant těch střech a to ty asi zatím nemáš odemčený, ne? Já už mám takový ty lepší dveře. Jo, aha. Hele, dveře mám teda, jako normální. Teda dveře, sorry. Ale dveře bych na střechu nedával, jako, to nebude úplně ono. Já si myslím, že dveře na střeše by nemusely být vůbec marný, vole. Hele, já musím zase vykraftovat pár věcí. Já potřebuju nějakou trávu, abych mohl dělat ty tvajny pro vás, ty vrdy, je to nějaká tráva. Jo, a hele, nevím jak ty je, ale já mám řízeň. Skoro už umírám. Já taky, ty vole, aj hlad. Zabral, ty vole. Zeru se. Fakt, vole, pracuješ, máš normálně žižu, vole. Tak. Hej, tady jak je tma, kurva, hej, mě se všechno furt ničí, vole. Musíš často opravovat, no. Hele, já se podívám, jestli už nemůžu vytvořit nějaký ten. Mám level up? Nemám. Jestli nemůžu vytvořit pochodně? Nemůžu. Tak jsem se podíval. Nemůžu. To jako víš, to, ale víme to aspoň. Jako, ne pochodně, jako víš něco prostě, jak se tomu říká. No aby prostě ve tmě jsme aspoň trošku viděli, vole, nějakou lucernu tady, nebo pičo, nevím. No jako ale ne na nošení, ale aby byli někde v zemi. No, prostě něco takového. Prostě přírodní lampu. Pořád mám najít stopy inteligentního života, ty vole. Do prkínka, kde tady Carlos? Proč to nestačí, no. Jako, co je inteligentní život? Právě, že to je ten nejmín... Tam běhá s tou loučí a hledá. Já, ta hra je stejně dobře udělaná, vole. Jo, je to pecka, jsem rád, že jsem tě do toho ukecal, ty vole, jako, pak je to bobu. Jo, já sice budu ožírat omítku, ale co bych neudělal pro kamaráda. Takže. Píčo, mě se zase zničila pochodeň, vole. Hej, já jsem nějaký lempl, vole, a všechno, co chytnu do ruky, tak se do 2 minut skurví, vole. Dobrý. Hele, a tady jsou, když se podívám, ty vole, tady je těch různých střech jak hajzl. A je tam nějaká, jako by tak nějak třeba trochu rovná, že víš, jak dopadly ty hodně zkosy. Hej, pičo, na to je potřeba nějaká sláma, nebo tak to mrdám. Co je tohle? Je na to je potřeba úplně nějaký harakiri, vole. Kurva, jak jsem předtím já dělal? Já potřebuju někde nějakou trávu, protože jinak si nemůžu vykraftit věci. Kde je nějaká tráva? Tady. No mě taky chybí, plant fiber, vole, na všechno.
Pojď tadyhle dozadu, tadyhle je spousta trávy. Tady je spousta trávy, zahulíme, uvidíme. Mhm, to bych těm kámo musel vidět, jako ať... Fakt, do piča jsem se otrávil, si vole. Co si zase sežel, ty si furt otrávený. Já nevím, vole, ale... Dobrý, počkej, to musím vyhodit. Ale vidíš mě, který skáču? Nalevo od tebe. Nevidím. Já jsem přetížený, tady... kámo. Já, počkej, já vytvořím truhlu a tam dám věci. Já jsem furt přetížený. Já jsem furt... Já dovedu do místa, kde je tráva. Pičo, nemůžu. Wood a twine, vole. Truhlu nemůže. Přetíž... Tak hoď trochu dřeva do ohně, nej, jsi přetížený. A to je škoda, dřevo budem potřebovat. Počkej, proč to tady zbytečně hoří, nebo to nehoří? Nehoří. Ne, to je to tvoje pochodeň. No já si myslím, tady ten oheň. Co potřebuješ na truhlu, já ji možná postavím. Tak ji zkus postavit, jestli ti toto bude. Okay, truhla. Úplně dole je to... Nejde wooden... mi, protože nemám tvajny. A tvajny nemám, protože mám málo trávy. Takže... Počkej, já to tady vyhodím, to kamení. Počkej, já to radši vyhodím v baráku, ať nám to tady nikdo neukradne. Tak. Ty vole, fakt tady máme nějakou kurva trávu na zemi. Ne, to se dělám, to je bak. Tak, dobrý. Tak, můžeme, kámo. Začíná rozednívat. Tak pojď. A jsem furt otrávený, kurva. A tady máš trávu. Ty vole, tohle je, já tady mám nějaký flash, vole, já jsem ho sežral. Ty se přejmenuj na Jindru, ten byl taky furt otrávený, zežrám. A co vzal do ruky, to padlo. Ale ty vado, žádný zvířata tady nejsou, že bych si něco ulovil taky, abych furt jenom o tebe nebral věci. Very... Ty jsi vybral mrtvou zem, ty vole, žádný zvíře nic. Very cold mi to píše, kámo. Mně taky, no, ale jako, co máme dělat, že jo, potřebujeme ty věci. Plant fiber, dobrý. Nebo můžeme přepadnout ten klan na druhé straně a všechno jim ukrát. To je debil, no to jasný, vole, kámo, víš jo. Ti říkám, že jedna rana, jsme oba dva, vole, na sračku mrtví. Je, že já bych odvedl pozornost, oni by utíkali za mnou a ty by se si zatím naspal tak do jako, druhu. Hele, na to jsem expert já bych zase někam vylezl na skalku. Jako víš co. To půjde, ale to půjde. Carlos, jinak dnes jsem si na výstavě koupil IT. Fazolky se všema přichutěma, zrovna jsem si vybral zkažené vejce, kámo, to nechceš. Hej, co občas stane, vole, mně se to stalo, když jsem si chtěl dělat víc vajec a normálně 8 vajíček a 7 nebo 8 prostě úplně předposlední nebo poslední vajíčko, co jsem mrdl na pánvičku, tak bylo zkažený, vole. Že jsem musel vyhodit i všechny ostatní, že, vole. Proto to já se stane. Každý vajíčko nejdřív rozklepnu do misky a až pak ho předám na pánec, že takhle už jsem přišel taky o kvantum vajec. Tak stane se i těm nejlepším, víš co. Tak, já zatím vytvořím ten. Ty vole, ale hej, my mrzneme, nám to ubírá i HPčka, kámo. Mně ne, já jsem v pohodě. Mně to jako píše, že mám zimu, ale neubírá mi to nic. Mně to ubírá HPčka. Ono to možná bude i s nějakým tím náboženstvím, nevím, co máš ty za náboženství, ale já jsem docela mrazu vodou, ne? Já mám náboženství Bratrstvo Kočičí Pracky. Jo, takhle, no tak to je právě chyba, ty vado, měl jsi dát LS a byl by si v pořádku. Mladprstvo, vole, pičo, psychicky vyšinutých čuráků. Já to si dám příště. Hej, kam jsem vyhodil ty věci? Nebo ty jsi sebral? Ty parchante, přiznej se. Já jsem nic nebral. Nebral jsem nic, já ani nevím, kde seš, člověče, já teďka přišel k baráku. To hledáš? Bych mi zavřel přes ty pár. chtěl jsem, nevyšlo to. Jojora, nevím o novým Assassin's Creed z Řecka, ty vole, mám hroznou radost. Mám totiž strašně rád řeckou mytologii a mám neskutečnou radost, že nový Assassin bude právě z Řecka. Fakt neskutečnou radost. Hele, víš, jak se to dělá, když mi zavřeš dveře? Takhle se chodí z baráku. Kde seš? Já jsem to přelesl na férovku. To je lempl, fakt, a on to jde, ty vole. Hele, dobrý, já jdu postavit tu truhlu. Ať si tam můžem dávat ty věci. Piče, já furt nemůžu, wood mi chybí. Kurva. Co ti chybí? No, dřevo, ale
Kurva, kde je tady nějakej... Kolik potřebuješ dřeva? Já mám 22 kousků dřeva, tak je můžu dát. Tak zkus. Akorát jak ti je předám? Aby ti je? Hoď je na zem, já si je vezmu. OK, hotovo. Mám je. To prdele, já vyhazuju ostatní věci, ne? Počkej. Mám je a všechno to. Loot out, dobrý. Počkej, bude to stačit na tu truhlu? Hej, my se budeme muset... nazbírat další trávu a nasekat dozadu, jelikož jsem podle všeho fakt asi na tu zimu bodovnější. Ty vole, furt málo, tak počkej, já to tady dojebu pár stromečků. Běž zatím, sbírej všechno, sbírej šutráky, dřevo. Za chvilku budeme mít baráče, kamarádi. Klícku, hele. S romantickou postýlkou. Jo, hele Jorane, když si vezmeš, jak dopadl poslední Assassin úplně nejvíc luxusně, tak věřím tomu, že i tenhle se povede. Jo, jinak, když jsme u těch her, hele, čet si recenzi na Agony. Ne, nečetl. Na Gamesu. Ty tři si kolik na Gamesu dostala bodů z 10, ty vole. 4? Hej, trefil jsi to úplně přesně. Jo? Jak to, co tam odsuzovali, nebo... Hej, viděl jsi ty scény, vole, které byly vystřiženy? To prcání, ne, vole, to prcání, jsem, zabíjení mluvil, novorozeně a to tohle. Takže to si to potom jako pustím, no, ale neviděl ještě. Co tam jsou co tam oku... jinak, člověče, hele, šukání sami. Že je tam spousta bugů a že jako kromě toho, že ta hra nechutná, vlastně nenabízí vůbec nic, že je hrozně odflákla. Že se hnedka přejíš těch nechutností a pak už tě na tom nemá co brát. Tak nevím. Počkej, já to trochu dám senka. Tak. Tak, kámo, truhlu máme. Super. Já tady sekám dřevo jak vzteklej. Jak ten týpek v tom filmu Čarodějnice. Ten nedělal nic jinýho. Ty vám, to bych se zas podíval. Ty vodo, já ne. Možná na ten konec, ten byl hezký. To by se to nelíbilo? Ne, mě to strašně zklamalo. Jako atmosféra, ne kvůli tomu, že tam ta atmosféra nebyla moc vidět, to by mi vůbec nevadilo. Ale mě strašně štvalo, že tam 3/4 filmu jsou náboženský keci, který ani nedávají smysl prostě. To mě tam štvalo fakt hodně, no. Jinak hlavní herečka v pohodě. Čarodějnice v pohodě. Ale nechytlo mě to. Čekal jsem od toho víc. Ty vole, já tam mám 4 senčí hlavy a ty jsou tak strašně to. Taková blbá otázka, ale na co máš senčí hlavy? Tak jako trofej, ne, ty vole. Co já jako trofej vždycky bral jenom lidský lepky teda. Obyčejně nějakou Detroit Become Human jsem nehrál, ale jak budou nějak finance, tak do toho půjdu. On to paří Lukáš, tady co s náma často bejvá, a ten z toho byl úplně nejvíc nadšenej. Takže jako... Půjdu do toho nějak, ale... lidi, Lukáš se mi dneska přiznal, že je gay, tak na něj buďte všichni hodí, jo? Tak každý je nějaký, jako... Každý je nějaký. Přesně tak. A je to hodnej kluk. Je proto to hodnej kluk. Proto s náma nejede na to na Bersvali, on by se tam prej extrémně vzrušil ze všech těch... No, jo, a je možný, že by mu praskla jahoda právě. Při mi přinesl, to nechcete. Tak, jak si to představil, polilo horko a má z toho horečku, chudák. Přesně tak. Kurva, z tohohle nic nepadá. Dobrý, tak. Kamení mám jak najebanýho, kde ty seš? Jo, tam já už tě vidím. Já tady sekám, hele. No, já už tě vidím, hele. 150 dřeva už. Už tam vidím toho blbce, tam lítá kolem toho. Dobrý, tak já to dodělám tady. Resin nějaký. Jenom ses na mě podíval a už se mi zlomil krumpáč. Ty seš fakt nebezpečný. Jsem, je všechno, na co to tak skurvím. Jorane, samozřejmě The Last of Us 2 se těším úplně nejvíc. Jedničku jsem obtočil několikrát, úplně zbožňuju. Takže jako dvojka, co si budem povídat. Akorát mě mrzí, že ve dvojce jako prostě už Joel bude jenom vedlejší postava, no. Že to má být o Ellie. A to nevadí, to bude určitě stejně tak, to bude geniální hra. Patrně, jo. Kdyby si skycal z druhé strany, já tě nevíš, jo. Je to geniální hra, počkej, co, jo, ten Detroit, je to geniální hra, they donate goal, 5 korun pošlu taky.
To je výzva. 5 korun to ani nejde, kámo. 5 korun myslím posad ani nejde, ne? Nejméně 30, nebo 20 je nejméně. No já nevím. A to neřeš obyčejňáku, kámo. Pohodě úplně. Tak. Já se zkusím podívat na ty střechy teda. OK. Elliot super, ale Joel je lepší, no přesně tak. Ty vole, mě furt chybí ten plant fiber pochcený. Ty vole, dřevo kolik toho... Kolik potřebuješ trávy? Ej, to aby jsme udělali střechu, tak to mrdy, kámo. Já mám 27 trávy. 27 trávy. Tak zkus něco postavit ty, nějak tu střechu zkusíme prostě pojebat. Eli je super, Joel je lepší, přesně tak, Jorane, přesně tak. 22 snad minimálně můžeš poslat. Tak jsem poslal 25, aha, a pak 30. Aha, a neřešte chlapáci. Tak. Já Karlosovi poslal 50 tisíc tenkrát, ale ty 3 nuly někde utekly a dorazila mu jenom 50, ty jo. Jo, jo. Bohužel. To nevadí, i tak si toho nesmírně vážím. Tak. Hej, ale já tady sbírám jenom dřevo, já potřebuju toho branche warrena a vole, to fibra skurvenýho. Ale já jdu za tebou, co jsem tady pobral, že ty máš zase možnost postavit třeba lepší střechu, víš, než já, kdybych tam dal nějakou tu chýši slaměnou, ty vodo. Kde seš? Já teďka sbírám tady někde, vole, poblíž lesu. Luk. Tohle to je jediná věc, který bych té hře okamžitě vytknul, že vůbec nevíte, kde jsou kamarádi. Tyhle. To nevadí. Red Dead Redemption má být příští rok, ne? Pokud se nepletu. A to bude taky hodně, hodně velká pecka. Tak vydrž, kámo, už jdu. To je fajn, že jdeš, ale já nevím kam. Piče. Srafu baráku. Dobře. Kurva, teď nevím, jestli jdu dobře, vole. Ty jsi neoznačil, kde máš baráček? Ty vole, vidíš, to ještě musím označit. A dobrý, jdu dobře. Dobře. Já to vidíš taky ne. Dobrý. Tak jsem u baráčku. Vidíš to a rovnou si ho označím. Tak. Mapa. Označit. Jméno, jak jsem to říkal? Hnízdečko lásky. Ale pěkně jako romanticky, víš co? Tady vole přehrada, jo tohle. Hnízdečko lásky. Dobrý. To zní moc hezky. Tak. Máme to označení. Tak jo a já, cože, hele bylo prší. Cože jsi to potřeboval? No už nevím, já se podívám, jak postavíme tu zeď, kámo. Jakou zeď? Myslíš střechu? Myslím, přesně tak. Slyším, da, píšu to. Já se zatím napiju. Kurva. Tady je, vole, ta střecha ze slámy, to prcám. Sandstone ramp, no. Je to ono? Já to stejně nemám zase ten do pičí. Tohle. Ale kurva, co z toho je střecha, vole, do prdele. Hej, víš co? Postavíme tu střechu normálně z toho, tak jak jsi to měl ty. Jo? Ze slámy, jo? Ne, normálně jako spodek, prostě. Jo, no, jasný. Hlavně to je pak i výhoda, si můžeš udělat druhý patro, kdyby si zjistil, že potřebuješ rozšířit barák. To je fakt. Tak, ukaž to. Takže začneme dělat podlahu, ok, tu už já budu bot, můžu taky, že... Tak se to podívám. A kolik jich můžeš vytvořit, počkej. 3, 4... Nějakých 5 jsem jich udělal, 6, 5 nebo 6 jich mám. Tak počkej, tak... Piče, proč to nejde, vole? Kurva, já jsem vytvořil, já jsem piča, dobrý. Tak.
Tak, já dodělám ten zbytek. Jop, už to mám. Jop, tak. Nádhera, kámo. Nádhera. Že jo. Tak a uděláme ještě jednu věc, hej, ať to vypadá úplně nejvíc epicky. Píče, já jsem si přišel hrát s kamením. Jestli si pamatáš u Polorajcha, jak tam přišel ten kluk, vole. Od Polorajcha si vždycky vzpomenu na toho týpka, co fakt ten řetízek nevzal. Jo. Johnny Sam, jak dlouho budeš streamovat? Kámo, uvidíme, tak do 3, do 5 do rána, plus minus. Nebo rovnou to a pak pojedu rovnou na expo. A z toho bude taky živej stream. Jo, jo. Uvidíte úplně všechno, i když půjdeme na záchod, tak budeme streamovat. Jo. Koupil nějakou, koukej. Hej, tak to je hodně ostrý. Pičo. A ty chuju, bobře. Cítím se jako pán celýho světa. Hej, ale jsme dobří, fakt jsme dobří. Kámo, my pokud chceme jít dál tady do těch zasněžených pičovin, tak bychom měli se oblíct, vole. Máme tady něco, ty chuju, bobře, nemáme, vole, jsme v prdeli. Potřebuji levela. No, teďka spíš asi do nějaký nížiny. No a já právě taky level, hele, já musím, teďka to neber osobně, ale musím najít stopy jako inteligentního života, abych měl level up. Trinte, kara. A udělat si postel, to už bych asi mohl, jako teda postel, stačí ta na zemi blbost. Jo, tu můžu. Tak, tak postav do baráku, počkej, jak do baráku snad dej, ne? Urva. No dám, já ji teďka tvořím. Jedeme na nabersvali, oba dva, no. Nás tam pozvali na poslední chvíli. Řetiskář bydlí v krásném Březně, myslím, to je nedaleko ode mě. Počkej, kdo? Jaký řetiskář? Jaký Pennywise, vole. No Pennywise. Krásná postel, úplně nejlepší. V životě jsem neviděl nic lepšího. Kaš. Nádhera. Kurva, na tom se musí spat, vole. Ty jo, ty jsi vytvořil dokonce i tu, jo? Pičo, takový chlupý podpážo. Fuj. Co jsi vytvořil dokonce? Ty jsi vytvořil, vole, koukám té postel s tím, vole. Aby tě nejebali, vole, zára se. Nádhera. Jo, a jinak víš, jakou má to za střecha výhodu? Povídej. Můžeš s luxusně cvičit, koukej. Kde seš? V baráku. To jsem vždycky dělal, když jsem vstal. Chybne. A jedeš. Ty vole, fakt. Hej, to jsou čurákovi tady. Rostřička právě. Dele práce, vole. Jak mě tam ještě zavřel. Jak tam ještě zavřel. Hele, tak počkej, kudma se vydáme. Když... Já bych to zkusil asi tou nížinou, ne? Co myslíš ty, že na, do té zimy ty vole tam chcípnem? Počkej, když se podívám tady. Počkej, záleží někde, kde jsme ještě nebyli. Budeme objevovat. Hej, tady to vypadá jako nějaký jezero, já vím, že ty to nevidíš, ale vidějou to diváci. Tohle, tam bude už něco prokletýho. A to je... Kurva tudma. Takže půjdeme na druhou stranu, musíme to přeplavat a tam za... Hele, víš co? Quest je jasnej, kámo, no. Kde seš? Quest je jasnej. Před náma je tady to skalisko, vidíš ho? Vylezeme nahoru a podíváme se, co je za ním, OK? OK. Dobře. Tak, budou tam aj jiní youtubeři, to nevím, to nevím. Bude tam aj Milan Čádek a Borkovcov, jasný. Tam bude spousta lidí, jako víš co? Karlo, ponoční se blíží k půlnoci, tak jdu spát. Jasný obyčejňák, už vyjí chrápat, měj se a... Měj se v obyčejňáku, dobrou, dobrou. A pamatuj, že se ucho utrhne. A pamatuj, že Batman se píše bez H. Prý, možná tam bude i Bikrami. Asi bohužel ne. Kde seš? No, plavu na tu druhou stranu a ty plaveš asi pod vodou. Ne, právě že... Právě že... A jak já tě nevidím. Jo, ty vole, tady napravo. Pozor, tam jsou ti lidi, pojď blíž ke mně. Pojď blíž ke mně. To je strach, pozor, tam jsou lidi.
Tak jdeme dál. A třeba jsou přátelský, když tam přijdeme a zamáváme. No, já to rozhodně kámo zkoušet nebudu. Takže, doplníme staminu a jdeme na naši oblíbenou činnost. To je, myslím, že to vylezem. Počkej. Jo, s přehledem. A jo, takhle to stačí, ukáž. Ty vole. Hele, viděl jsi černočernou tmu, určitě viděl, že? Jasně. Tak tam vzdáli, že to tam vzdáli vypadá jak ty kostry těch v černočerné tmě, jak tam bylo. Hele, těch obrovských zvířat. Hele, a my jdeme kousíček ale doprava. Dobrá. Půjdeme tady k tomu, hlavně mě nestrať. Neboj. Co to kurva bylo? Co to je za zvuky? Jsem neviděl. Někomu kručí v břichu, nebo co to bylo? Doufám, že tady zase nebude nějaký malý státní jelen, vole, agresivní. No já bych ho docela i uvítal, protože já mám hlad. Máš ještě nějaký žrádlo, ne? No to jo, ale čím víc jídla, tím větší pocit klidu a bezpečí. Jesus Christ. Equip light armor. Pičo, light armor si ještě... Ty vole, dívej se. Jak ze hry o trůny. No. Tak to je epický, ale všude zima. Hej, ale jako jsme frajeři, ne? Když máme na sobě jako netuliku, vybrat si místo úhor, to je hodně na pána. Ty vole, město. Hej, myslíš, že tady budou lidi? Pičo, mamut! Já tě nevidím, kde seš? Otoď se, počkej, tak stůj chvíli. Já tě slyším, ty jsi jo, někam spadl. Už tě vidím. Kde je mamut? Ty vole, mamut, už ho vidím taky. Taková svině, ne, kámo. Počkej. Vypadá na sraně. Ani ne, takový, víte, bíložravec, fakt. Piču šišky do análu lišky, vole, tam nejdu. Zdráme kousek. Se bojí mamuta. Tak jo. Jo, hnedka co tě... Dejšte zabít mamuta, velký. No? Carlos umí luxusně prchat, tyma, jestli člověk otočí, tak už je pryč. Už je, vole, 200 metrů v říti. Hele, myslíš, že je to míru... Míru milovný město, nebo ne? No to vůbec nevím, ale ten mamut před ním nevypadá moc míru milovně. Pičo, kde je mamut další? Tady nějaký další, fuck you, pičo! Jesus, ty vole, on fakt ten zvrt utočí. Ten zvrt fakt... Já mu obejdu ze zadu, jo? Já už jsem zdrhl. Já už jsem zdrhl, kámo. Já už jsem zdrhl dávno, běžel jsem k městu. Jeleni jsou taky biložravci. Dobrý poznatek, Jorane. Velice dobrý poznatek. Mamu tu psel. Haha, jak se můžu. A kde seš ale? No, tady dole. New Azagard, nebo co? Já jdu k tomu městu, kámo. Já jsem umřel, takže za chvilku jsem zpátky. No ale víš, že když jsi umřel, tak potřebuješ najít svou mrtvolu, aby získal ty věci. Vím, já vím perfektně, kde je moje mrtvola, to je v pohodě. Dobře. Tak já budu doufat, že tady jsou miromilovní lidi. Ten blbej mamut se normálně slanil po stěně a kuchnul mě. Hej, proč tady hraje taková vaginální hudba? Dobrá otázka. Kde to jsem? Hej, oni mě vyplivli v tom městě. Počkej. Tak tady míromluvní nejsou. Můžeme zase zdrhat. No počkej, mě vyplivli v nějakým baráku. Já vím, to jsi vedle mě, pojď za mnou. Já nevím, kde to, ale ten fuck you mamut. Byl někde tady, ne? No, pojď za mnou, kde seš? Pod tím barákem, tak dolů jsem šel. Jo, vidím tě, já potřebuju svoji mrtvolu a teďka fakt nevím, kde ji najdu, protože mě vyplivli úplně jinde, než jsem čekal. Umřel jsem někde tady. Ta veliká webka kompenzuje velikost čeho? To je veliká webka? To je právě že úplně ta nejmenší webka. A jinak velikost tohodle. Že asi... V tom městě jsou teda zlí, jo? Jo, nějaký zmrt proti mě hnedka běžel s mečem, vole. Aha.
Co je to za zvuk, Tyhle. kurva? Našel jsi mimochodem svoji mrtvolu? Ne. Podle mě běžíš blbě, ale kámo. Jo. Podle mě tu Kdyby jsi mrtvolu... našel mrtvýho týpka, tak jsem to rád. Podle mě tu zmrtvolu budeš na druhé straně. Si no, myslím. Takže jako obej celý město, no, tak jo. Ne, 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 tady jak seš utek skal, tak jako na druhou stranu, než běžel před chvilkou. Si myslím. Mrtvola je nakreslená na mapě, kámo. Mrtvolu bys měl nakreslená na mapě. Díky, díky. Já se omlouvám, to byl Bertík. Já ho tam nevidím, ale tu tvou zmrtvolu. Já ji taky nevidím. Tak není. Mrtvola není nakreslená na mapě. Ale jako včera byla. V single playeru, když jsem to hrál. Aha. Tak to je moc hezký. Bohužel. Já ji tady nemám. Ne. I když to přijde... Ne. Neměl jsi umřít, kámo. No... Hele, já byl... Ale já jsem se koukal do mapy, kam si zatím zdrhnu. Já běžím k těm kostrám tady nahoru. Jak jsme říkali tam v dáli, že to vypadá jak kostrý obru, nebo něco takového. Vole, normálně se mě posunul počítač, když jsi tak říkal. To nevadí. Level up. Kam já jsem tady u těch zatím pojď podél těch skal, běž podél těch skal a já jsem pod no. těma, tady těma obříma, jak kdyby žebrama. Tak, level up. 4 body, do čeho to dáme? Já nechápu, proč se na té mapě nevidíme. To nevymysleli. Tak schválně, aby to nebylo tak jednoduchý. Tak, kurva, to nechci vytvořit, to nechci vytvořit. Dobrý, asi jsem šel úplně na druhou stranu, než seš ty. Seš moc daleko od svýho. Tak jo. Počkej, já se pokusím vytvořit. Dobrý. A ještě potřebuju vytvořit, vole. Ty pičo. Pičo sračko. Já potřebuju vytvořit úplně všechno. Ty vole, to fakt potrvá, kurva, než tady se trošku, vole, vylepšíš. No proto jsem to hrál taky úplně jinak než ty, no. Ne tak zběsile, ale kraftil jsem se hezky na místě. Už ale to nehrál zběsile. Už budu mít meč. A hlavně si vím, že mám obydlí. Počkej, kurva, čím se dává dalekohled? No, dej si, viděl jsi Asterixe dvojku, mise Kleopatra, tak tam dal ruce k sobě a viděl. Jo. Agility, ať déle lezeš. Díky, Jorane, dal jsem se taky do toho. Hej, počkej, víš, kde teďka kámo jsem? Nevím, ale jdu tím směrem, kde jsi říkal, že budeš. Jak jsou takový ty obrovský ze země, takový ty kameny do tvaru, ve tvaru žeber. K těm právě běžím. Tak počkej. Aha. Vidíš mě? Počkej, já tady kopeček a si vlezu na něj. Jo, já tě vidím, vole. Říká, ty vole, neříkej, že mě nevidíš. Počkej, blbě běžíš. Jo, vidím. Vidíš, jak tady mávám s tím. Tak pojď za mnou, ty naháči. Ty naháči, ty kaňore. Ty piče. Nevím, co to bylo, ale radši zdrhám do hajzlu. Jdeš za mnou? Jo. Už vidím uchyláka jednoho tady v trenkách. Čo, já tady tu tmu nemám rád. Fakt tady tu tmu nemám rád. Ty kaňore. Kaňore, jeden. No tak běž. Kurva. To je dobrý týpek. Zase rozbrátám. No, počkej, už ho opravuju. Je tam Miluna? Miluno! Byla v práci, že? Vynořila. Jo. No tak běž. A pak ona šla on na něho. Ty kaňore, s tím prstem ještě, víš co. Bylo dobře, možná ale já šel. Jo, úplně. Se miluju, z té luxusní komedie. Hej, kámo. Ty vado, tady je to hezký.
Ale furt nevidím žádný zvířata, kromě obrovských mamutů a vzteklých jelenů jsme nepotkali nic. Beredico, zdravím tě, kámo. Já nevím, zkusíme to tady slanit? Hele, můžeme to zkusit. Nespadl jsi? Aha, já jsem to slyšel, vole. Takovej zvuk. Takovej zvuk. Hej, kokos. No dobrý, jsi tady. Už já vidím, vole. No dobrý, tak já to radši obejdu. Já to radši obejdu, ty kaňore. Ne, to slání, to je bezpečný. Ti nemůže nic. Piče, tady se to moc obejít nedá, kámo. Jo, dá, dobrý. A po druhý to vyjde. Jo, dobrý, lezu. Jo, takhle. Takhle, kámo. Hocero, zdravím tě. Koho jsi zdravil? Předsedu. Že co? Ředitela? Tě už měl předsedu, zdravím tě. Ne, hocera, hocera. Beredico, ty vole, jsem utahanej. Beredico, to se kámo nedím, ty jsi hrozný workoholik, ty vole. Ale tady pracuji. Leží nějaký mrtvej týpek, asi spáchal sebevraždu skokem ze skály. Seber ho, kámo, a pojď dál, tyba, tady slyším nějaký vaginál zvuky, ale. Tak, kde seš? Měl bys vidět oheň. Mhm, měl bych, no. Mávám ti. Oheň, oheň. Bude svítit. Já jsem však kdybych furt dopředu. Jo. Skillme Ruins. OK. To je ten měsíc mají pěkně udělaný. Hocero, já mám totiž mikrofon tady na sluchátkách, víš, aby nebyla ozvěna přes koupelňáka. Přes to... Nevidíš vodu? Kaňoura. Nevidím. Aha, tak jsem někde jinde a našel jsem vodu. Já jsem teďka úplně za těma... Zase na kraji. Počkej, vidíš tu nejbližší věž takovou, jak z Pána prstenu? Ne, jo. Tady já jít cesta k ní, tak běž po té cestě. A tady mávám pochodňu jak čurák. Dobrá, jdu k věži. Piče, zase mi zhlomila. Kristovi rány, vole, to je lempl. Ale víš, co je ale docela divný? No. Když jsem mrknul k tobě na mapu, tak to mi se tam furt střídá den, noc a já mám furt jasno, já jsem ještě ani jednou neměl noc. Fakt? Jo. To je parchant, já už jsem měl volat teďka zase tmu právě jak v prdeli. Vidíš někámo nebo ne? No, zatím tě nevidím a jdu v té věži, takže bych tě měl brzo vidět. No, jsem u té věže. Jmenuje se tady Ward Towers. Ty vole, tam je nějaký člověk. Nejsem to já. Pičo, ne, tady jsou lidi, vole. Kurva, tady je lidi jak hajzl. No taky jdeme pozdravit. Já bych ale rád věděl, který seš ty, vole. Já jsem tadyhle pod věží. Zrovna šplhám nahoru. Ale... On je tam někdo z nich úplně nahatej, kromě bedelní roušky. Ty vole, tady už smrt na mě útočí. Aha. Vidím lidi, ale tebe ne. To je smrt. Ty kundo, ty vole, ne, ne. Oni jsou vzteklí a agresivní. Ty vole, zabij ho. Fuj, ty vole. Kurva ne, tu mrtvolu potřebuju. Ne, stůj mrtvolo. Ty vole, to je noha, nemá zbytek těla. Take all, dobrý. Hej, kamo, já zdrhám, protože mám úplně nulu HPček, ale zabil jsem ho. A jdu k té vodě, OK? OK, já jsem úplně mrtvej, takže já tam... Jo, ty jsi úplně umřel, tak to se stejně respawneš u mě. Mám asi tak milimetr života. To stačí, to...
Probudím se asi ve 4, Veredico, no musíš zkusit ne ty vole, musíš zkusit pořádně zregenerovat vole, víš co kámo. Ale jsem u vody. Já taky. Tak bychom se měli za chvilku vidět. Vidím Hele. Tě, stůj. Dobrý. Hej, já jsem toho borce zabil a z něho spadly nějaký ultimátní věci, ukaž to. Ty vole, ukaž to. Kámo, dívej se, co mám. Vidíš ten meč? Ooooo, Trinte. A vidíš, jak se držím za bříško, to znamená, já jsem dostal strašně přes zub. On má baby, tak se napapej nebo něco. Jo, budu muset. Mám u sebe 3 brouky, to pomůže. Dej si brouky. Hele, já jsem chtěl dojít, ukáž, jak je to daleko ještě, kde teď jsme. Ještě právě kousíček. Kápu, proč mě to prostě neposlalo moji postavu k tobě do hry. Proč jsem musel dělat novou. Já uměl tyhle do zbroje, já měl zbraň, já měl všechno. A piču, měl z hovno, děláš machra. Ty vole vlci, dolů, jdeme dolů, nebo aspoň já jdu dolů. Já nejdu dolů, já se žádný vlka nebojím. Ale já nemyslím vlka v gatích. Já myslím vlci, co žerou lidi. Hej, jak jsem to slaměl, pána. Ty vole, tam je nějaký bílej vlk. Na druhé straně. Hej, to je já... dobrý, jak tady vidíme něco úplně jiného. Prvé já viděl mamuta, který byl přímo já pod zdrhám druhou, podel. Já... Ale vlk, už ho vidím. Mhm, a jde na tebe, vole, zdrhám do hajzlu. Mhm. Já vím, já jsem to viděl, jak se proti tobě rozběhl, takže zdrhám do hajzlu, kámo. Každej sám za máš sebe. Máš tak úžasný meč, nechceš mi pomoct. Každej sám za sebe. Ty pičola je další vlk. Dobře ty tak, karma je zdarma. Ne, ne, ale nejde po mně. Hej, neběž za mnou. Ne, počkej. Ne, nechoď za mnou. Carlos, jestli mám chtít. Ne, ty vole. Kurva, jak tam má ty vlky za sebou, vole. Ukáž? Ty vole, stůli, jak to, že máš tak velký sprinty, vole? Protože jsem Cimrman, teda Cimrman. Jsi Cimroš, vole. Hlavně jsem vysoký, ty jsi udělal nějaký škvrně toho svýho, já mám další nohy. Tak počkat. Kde to jsme? Do prdele, já slyším ty zvuky. Ty vole. Ty kráso. Utekli jsme, to je dobrý. Mhm. Mně se to buglo. Žiješ? Žiješ? Jo, nevím jak, ale jo. To je náhodně. Ty vole, uhni, posuň se kousek, ať můžu slíst, dobrý. Tak, doplň si staminu, kámo. Staminu mám, ale život ne. Hej, něco mi říká, že v této hře budeme úplně vládnout. Ne, to dáme, kámo, ti říkám. Čekej, to už slezem, to už není tak daleko. Mrt, oba dva mrtví. A zbudíme se společně v posteli. Tohle to neslezem, kámo, my chci právě. A jo, teď už jsme dole, ty vole, klid. Dobře, dobře. Hele, tady to vypadá jak les u Jamamby, vole, mrtvej. Třeba tady bude. Hele, když si dáš mapu, jsi teďka vedle mě? Když si dáš mapu, tak já chci dojít, ukaž, kde jsme. Kurva, no. Se nevidím, počkej. Jo, tak já chci dojít pravo trošku vejš tam k takové té přehradě, jak kdyby, vidíš to? Tak tam chci dojít. Ukazuje tady. Pojď za mnou. Počkat, co tady je? Počkej, kde seš? Dej vali. Dej vali. Kde jsi? Tady. Já už nevím. Tak tady nahoru půjdem. Já chci jít tam k té přehradě, tam můžeme postavit další barák. Čo my tady budeme mít stovky baráků, vole, pěkně, jako checkpointy. A to se mi taky v té hře strašně líbí, jo? Že si můžeš udělat hodně obydlí a pak jak to tady ten svět budeš prozkoumávat, tak víš co, vždycky zajdeš, hele srnky, vždycky zajdeš k nejbližšímu tomu. Tak Ura, já vyzkouším meč. Ona utíká. Ta moje naštěstí ne, ta moje nějaká blbá. Ty já vole! Pomohat, no to si teda jako zabil strašně tím mečem. Jedno HPčko. Stůj ty kurvo. To je svině. Ne, to je srnka, no tak to je ono. Tak to už v životě nedoženem. Ale doženem.
Ta už je úplně v piči na druhé straně, vole, mapy. Já ji uštvu. Pískrová. Hele, jako já si vytvořím, když tak štít tady k té zbroji. Nevytvořím. Nevytvořím, takže já si zase vezmu obou ručák, ten ubírá víc, než tady ta ocelová pičovina. Ale jako jsem rád, že už mám ocelovou zbraň, ty vole. Jo, luxusně zabijí senky. No to zatím ne, ale... Kámo, já tu senku furt pronásleduju a dokonce ji doháním. Hej, tak ser na ňu, ať se pak najdem, vole. Zabijeme jinou, já teďka... Ty vole, co to našel, tady to je zajímavý. Já našel nějaký svítící lidi, modrý. A kde seš? Hele, hory smrti, ty vole. Hory smrti. Tady jsou modrý svítící duchové, ty vole, avataři. Ale kámo, já tě potřebuju teda najít, vole. Já už tě vidím. Ty kokos, hlavně nebudu moc vidět. Hej, to vypadá nebezpečně, tam asi nejdu. A když tak běž tam se podívat, já tě budu sledovat z dálky. Vidíte ho, tady je. Ty seš dobrodruh, ty vole. Já se s tím jdu pozdravit. Běž. Je to srna z Brna, přesně tak, kamarádi. Ahoj. Zamáváme. Ty to jsou kostry. Jak se... Žiješ ještě? Jasně. Hej, ale nám je furt zima, vole. Takže jo. Mons of the Dead. A oni po tobě nejdou, nebo? Ty vůbec mě nevšímají, úplně ignorace. Dobrý. Dobrý den, pane. To piči! Aha. Co tva přijdeš, tak jsou z nich agresoři. Na tvoje držka všechny provokuj. Hej ty vole, já jsem jak Ježíš. Já běhám po vodě. Dobře ty. Kámo, tak to je v piči, tady je to samý nepřítel, ještě je tady zima. Já jsem... omdlel. A ty jsi zase mrtvej. Kurva, co je, teď se mi to baglo. Dobrý. A jinak teďka, když jsme spolu na tomhletom serveru, tak když jeden nebo druhý nebudeme hrát, tak ale furt bude pokračovat v té tvorbě na 400. Jo, ano, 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 tam máš prostě teďka normálně single player kooperace. Dobrý. Tak doufám, že tahle postava už mi vydrží, ty už je třetí postava. Neboj se, malička. Nemáš cheatovat, přesně tak, přesně jak píše Veredico. Cheatuješ a pak to tak vypadá. A cheatuješ. Ale vidím tě. Tak pojď za mnou. Vidím záda z papělce, což vždycky zdrhne. Náhodou už jsem jednou zabil. Hej, my musíme jít prostě kousek tady dál, kdy začne být trošku teplo, protože máme furt zima, vole. Tak to přesně, zabil to náhodou. Někde, kdyby našel moje tělo, tak by nevěděl, nikde by tady mělo ležet. Počkej, když půjdeme tu dma. Já furt stejný, jako by se do té hry dorazil. Krás. Ale já se můžu aspoň vylepšit, ty věr. Nevím za co, asi za smrt. Větší sílu, jasný. Větší vitalitu, jo. Kam jsi zase šel? Hej, nahoře jsem. Dobrý, tady už začíná být trošku teplejš. Ty vole, před náma, co to je? To je se potím. Hele, tady ty sochy... Tady ty sochy před náma... To asi znamená, že dál nemůžeme jít, že? Počítám. No, anebo to jsou všechno nějaký skamenělý bosové. Pičušišky. Já si myslím, že to znamená jako, že dál už končí mapa, víš, jako svět. No, když se mrkneš do mapy, tak kde jsme? Jestli jsme na kraji mapy, tak ano. No plus minus, jo. Dobrý, tady začíná být zase teploučko. No, tady je to hezké.
Akorát tady není voda. Ale to je fakt, kámo. Proč se to znamená? Asi myslím, že to bude znamenat tohle. Aha. Vidíš to? Jo, vidím to, jasný, tam plazí. Hm, dobrý. Tak jsme došli na konec, takže tudy cesta nevede. Ne, tak objevíme teďka vodu a začneme s dalším obydlí. Lucek, zdravím tě. Už streamuju hodinu a půl a ještě uděláme nějaký checkpoint, to znamená ještě najdeme jedno místo k obydlí a tak dále, takže ještě chvíličku pojedeme, jo? Ale je to dobrý, streamuje se hodinu a půl, zabili jsme jednoho nepřítele. Já ho zabil. Já ho zabil. Ne, co kecáš, postavili jsme obydlí, vole, vykraftovali se, verdiko. Dáš tam pak tu hororovou píčovinu, ještě jsem neviděl ani minutu. Jen jsem slyšel ten tvůj odpolední stream záznam, říkal jsem, že by to mohl být hezký večerníček. Kamo, já už mám ale záznam na YouTube, jen tak mimochodem, verdiko, když tak podívej, začátek hry. A dneska nevím, protože i když nestávám nějak extra brzo, ale zítra jdu do té Prahy. Že na to ex... To prdele, tam je nějaký člověk. Ho sejmem je sám. Jdem do něj. Hej kámo, já nechci zařvat. Já počkej. Ho zkusím pozdravit. Tak počkej. Hej, tak se schovej. Schovej se za šutr. Tady počkej. Za ten šutr se schovej. Počkej, tak já sežeru pár pavouků. Kde jsou ty kurvy? Sežereš pavouky. Dobrý. Počkej tady, a ať nejsi vidět, čuhá ti meč. Tak, a já uvidím, jestli se s tím dá bavit. Počkej, jak se to dělá. Jdu se nahoru, kde se vzdávám, jo. Fakt ty vole. Tak a za ním takovej čurák s mečem obrovský, vole. Očividně na to nemá zrovna. Ty vole! A já jsem taky mrtvej, vole. Mě zabil jednou ranou. Do piči! Ty vole! Hej, ale já tři pro tu post... Chlap je zlej. Když jsem měl ruce nahoře, nepředstavoval jsem žádnou hrozbu. Jo, tak se vrátíme k našim mrtvolám. No jenže teďka půjdeme, vole, z druhé strany mapy, vole. Jak to? Tak poslední checkpoint, vole, já nevím, který barák to je, vole, který se respawneš v posteli, vole. Ale kámo, víte, já chcípám furt a pokaždý se respawnuju někde jinde. No u mě, se dívej, kde jsme, vole. No prdele, vole. Já nevím, mně se to načítá. No, mě už ne, bohužel. Radši bych rád, kdyby se mi to furt načítalo, vole. Bože, aha, takový dva teplouši. Já ti to říkal, kašli na něj, ne, půjdem ho pozdravit, no. A já jsem se tady, sekl, vole. Jak tam stojí přilepené u tý. Já jsem se tady regulérně sekl, vole. A to je konec streamu, dámy a pánové. Do konce života se od tý streamu neodsnadil. Hajzle! Počkej, sorry, to jsem nechtěl. Ale kámo, já jsem úplně v piči. Mě to furt načítá, kámo, takže já ještě ani nevím, co tam děláš. Dobrý, tak když se ti to načítá, tak dobrý. Jo, aha, ty vytřískáš, já to vidím tím, když jsem na stream. Ne, ale ty už jsi aspoň posunul. Myslíš těma pěstma, jak jsi mi dal do držky, že jsi se posunul? Počkej, tak klid, už to mám skoro načetlý. Jestli se budu moc hejbat, tak tě zabiju. A budeš se moc hejbat. A už se můžu hejbat, výtečně. No, hej, hej kámo, já nechci nic říkat, ale... Počkej. Ty pičo. Já vidím svou mrtvolu oku. Jo, ty vidíš, jak to na mapě? Mhm, takovej ten hrobeček, vole. Dead. Tak to je dobře, jak si vidíš, tak aspoň víš, kudy máme jít, tak dělej. No tak zem. Vole, tak trochu to půjdeme tak měsíc, vole. Doufej, že ji neprohledal, ty vole, protože jestli ti sebral ten tvůj meč. Irangio, zdravím tě. Ty vole, tak zrovna teďka je na piču, protože jsem zdechnul kvůli koupelňákovi, který mi šel pičoviny. To je pravda. Byl to výborný plán, ty jsi se lhal na celý. Počkej, jdeme dobře. Ty vole, kdyby mě to aspoň u toho hnízdečka lásky respawnulo. Pičo, to je fakt štrekáka, jak prdel, kámo, tak jdem.
do té doby stejně vyhladovíme a zdechneme si, myslím, vole. Nevím, uvidíme. A proč nás to respawnovalo zrovna tady? Protože se to respawnuje do prdele, už to začíná. Je, chyjeno. Do prdele! Aha, já jsem v piči. Kurvy. Jak ti dostala držky. Kurva, já mám staminu zase v prdeli. Ne. Já jsem zase umřel. Mrdá. Já žiju. Hele, já vím, že to asi nebude znít moc akčně, ale co zkusit na nějakým lehčím místě se aspoň trošku vykraftit, aspoň malinko, aby jsme nebyli za úplný kretény. A pak jako podnikat odvážný nájezdy, ty vole, že tohle to moc štěstí nepřineslo za tím. Ty vole, to je úplně v prdeli. Ty jsi zase u té štanulky, kde ses seknul, nebo kde seš? Jo. Jenom přemýšlím. Ale tam asi ty mrtvoly zůstávají, jak kdyby všechny, teda doufám, no. To nevím. Já hlavně nevím, kde máš špelunku. Však já jdu zase tam, jak jsem šel předtím. Nějakej magor tady po mě střílí šípy. No já to nejsem, kámo. Já už tě vidím. Nějaký agresivní indián. Já už tě vidím, tak. Nebo viděl jsem tě na chvilku. Já jsem na skále. Čím se švejš, tím je to těžší, no. Kurva, potřebuju... Podemnou se penou. Já potřebuju slisty, vole. Ukaž, kde jsem. Jsem pod mrtvolou. Ty vole, tak tohle neslezu. Tohle si dám, tak budu king. Já tady mám regulérně dva křováky. A kolem nich je 5 hyen a jeden už umřel. Když umře i ten druhej, tak okradu jejich mrtvoly. A budu to je dobrý plán. Aha, a já spadnu, vole. Dobrý, ale nespadl jsem moc. Super, hyeny je zabili, hyeny vyhráli, paráda. A jdou pryč. To je modestý, to je modestý. Tak, já jsem ale všichni. No tam vidím, jsou mrtvolů ve křovi. Moje mrtvola. Ta hyena se vrátila, to je kráva, ne hyena. Počkej, loot A, dobrý. A. Počkej, a jak mám teďka, počkej, zmizela už teďka ta moje mrtvola z mapy, aspoň. Ne, furt tam je. Počkej. Jak udělám, abych tam, aby zmizela z mapy právě. To nevím, já ani nemám, aby tam vidět byla, žádně mi jsem umřel. Hele, kde seš? U své mrtvoly. Pod těma skálama, jak kdyby. Jo, jasný. Pod těma skálama, kámo. Bude tam i Filip Grznár, i Pavel Beran na expu, ano. Tak počkej, máš nějaký mečík nebo něco? Topsy! Jak jsem to mohl přežít? Já jsem právě přežil se skok asi tak z 20-30 metrů. A jsem u vodopádu. Tady je krásný vodopád a voda. U vody jsem taky. A králík, je to tady bezpečný. Králíka bych mohl dokonce i zabít, maso. Ty vole. Já potřebuju, hele, máš u sebe nějaký ten? Jak se tomu říká? Co? Nějakou zbraň? Ne, nemám vůbec nic, mám holý pěstí a zabiju s tím králíka. Ty vole. Ne.
Epický souboj. Víš co, Jorane, já právě nechci, aby mě to mátlo na mapě. A... aby to, vole, ta značka zmizla. Mrtvola vylutovaná, OK, no, tak to necháme. Tak já jdu dál. Já jdu za tou svou mrtvolou, kámo. Ale já potřebuji, abys šel se mnou, abys tam pak toho zmrda odlákal. A já si vzal své věci. No dobře, ale já vůbec nevím, kde jsi. Já jsem někde u palm, u vodopádu. No tak to já tady taky vidím palmy a vodopády. Počkej, ne, vodopády, ne, jenom palmy. Palmy a řeku. No, já... nevidíš mě na mapě? Ty máš tu mapu nějakou, že tam toho máš vidění víc. Ukáž. Protože... já fakt nevím, kde. Hele, jsem u toho obrovského mostu. Gigantického, s těma obrovskýma obloukama. Já už tě vidím. Tak jsem tam v dáli. Tam v dáli, já jsem na tom kopci. Teď koukáš dobře, vidíš mě? Na kopcu skáču. U té skály. Ano, teďka skáči do lidi. Jo, jo, běží dobře, já jsem nahoře, na té skalce, kámo. Okay. Vidíš mě? Jo, teď už tě vidím, prvé se tam vidět nebylo. Už jdu. Tak, pojď za mnou. Nemáš nějaký maso nebo tak, asi ne, co? Nemám právě, musíme rychle doběhnout k té mrtvole. On už to není až tak daleko, my to tady obíháme. Tak jdeme? Tak jdeme. Hele, až dojdem k té mrtvole, tak strategie je jednoduchá. Ty ho odlákáš, já si vezmu své věci a zdrhnu. Píče, před náma jsou škorpioni. A ty snad neumřeš. To zní dobře, ne? No to je vynikající strategie. Děkuji. To jsi myslel sám, nebo ti radili? To mi tady v chatu napsali. No jsou skvělý. Ale jo, já ho odlákám, já tak nějakým zase půjdu s rukama nahoře, toho třeba zmatne, si řekl, jo, ty vole, mu to nestačilo. Ten čurák je tady zase. To strange, ten čurák je tady zase, vole. Dobrý, jdeme dobře. Vidím škorpiony, tvojí mrtvolu nevidím. Kurva, ale jdeme dobře. Dobrá. Pičo, takový malý škorpík. Arienka, zdravím tě. Carlos ještě funguje, neké, no jasný, že funguju. Ty vole, on se nevzdá jen tak, ten parchant. Dobrý. Tady je nějaký žádostivý stírací los, vole, tak toho radši srat nebudem. Jo, nesem moc pišný. Ty vole, běží za tebou, běží za tebou, běží za tebou! Prdele! Hajzo, nech mě! Hej, ty kurvo jedna, jak mě chtěla nabrat. A měl si pravdu, jestli žádosti, veš. Hej, proč jsou tady ty svině všechny tak agresivní? Fakt pičo, i bíložravec pochcanej jelenoidní, vole. Ale já vůbec nevím, jako v té hře říkali, že narazíš na všechny možný různý formy charakteru, já vidím jenom agresivní šmejdy. Ty vole, tady jsou další nepřátelé. To radši, vole, to... Musíme rychle, kámo, to tady přelist, jo? Dobrá. Jo, jinak název streamu Cesta za mrtvolou? Název streamu, vole, banda čuráku dělá kokotiny. Od dvou je to banda, jo? Ty vole. No to si došel na dobrý, no. Světa kraj. Tamhle vlkodlak vidíš, ho? Aha, vidím toho vlkodlaka, tam, vole, člověk. Tady nosoružec. Tady kostelík. Počkej, tady to je mám... všechny, jenom tato je mrtvola, ne? A když to přeběhnem? Ty vole, ale tu jsem... musíme to přeběhnout, pojď. Kam jsi zmizel? Tady jsem skočil na tu zeď a slízám. Tady skoč na tu zeď z boku a slez. Slízám. Hej, a to musíme pro... to musíme proběhnout mě úplně. Mě upadla hlava. Proč ti upadla hlava? Ty spadl? Já tam ležím jako mrtvej bez hlavy, Ježíš. Piča. To se nepovedlo. You discovered? Co je? Počkej. Den. Jsme v nějakým dní, vole. Mě ta hra zmrzlá, vole. No ne, dobrý, už zase. Je to ještě trochu zabagovaný. Je, jako to, o tom žádná. Tak jo, jo, mám... hele, kámo, level já stojím a nemůžu se hejbat. Jak jsi to prvé rozchodil? Jo, už jo, jsem za tebou, dobrý.
Tak pojď, musíme to tady Nevidíš přeutíkat. moji mrtvolu, když jsem padal kousek od toho, ale tam Stejně je jsem vlastně měl jasný. hovno. Pičo, kdo tady tak řve? To prdele! Kurva, za tebou, dobrý. Jde po tobě. Tyba, tam je vlkodlak. Hej, vlkodlakovi asi neutečem. Ale utečem. Zobral jsem kámen, super. Hej, jako zdrhám. A dobrý, ty vole, jako jde mi to. Jak najednou, když má průser, tak mu stamina nedokází. Ne, no. To prdele. Ještě do hajzlu. Dobrý. Zej, kámo, úplně 300 km jsem teď běžel, vole, sprint. Ochu, jak pičo, jihlavský, vole, jihlavský no, legendární už. Sprint. Jo, tak pojď za mnou. Začíná mít pomalu hlad, ty vole. Mám pro tebe špatnou zprávu, nejdu za tebou jenom já. Jesus, had, vole, hej, máš za sebou kobru. Bez prdele normálně ti běhá, vole, za prdelou kobra. A to je pruser, když kobra nemá nohy. Má, ale, já furt, ale klikáš, že u mě je aspoň furt světlo, že aspoň vidím, ty vole. Vidíš mě teda, nebo ne? Jo, vidím, já jsem kousek za tebou, i tě doháním. A je za tebou furt ta kobra? Jo, já se budu otáčet, ty vole. Ne, dobrý není. Dobrý není. Tak počkej, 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 kam teďka? Ty vole, my běžíme celou dobu špatně, počkej, my musíme tady. Kurva. Nechci rejpat, ale ty běžíš špatně, já běžel za tebou. Piče. Bacha, před tebou je obluda, obluda! Dobrý, vidím ju. Hej, přeběhneme tady ty skaliska, tady vidím úplný hovno, vole. Přeběhneme skaliska, tak jo. Já vidím úplný hovno tady před sebou. Vůbec nevím kam jdu, jestli... Pičo, nějaký pasy, vole. Všechny tyhle ty obrudy objeví, když jsou metr před tebou, do kdyby tam nejsou na tý mapy vidět. Kájo, když už si mluvil o jihlavě, co je se pstruhem vůbec? Nevím, je mi uřidě, víš co, ten člověk, fakt nevím, Luciku. Nebo jako vím, prostě vím spoustu věcí, ale... Má v piči, prostě. Já vám to vysvětlím, Karlosovi to je prostě úplně uprdele. Jo. Radši se ptejte, kdy bude fight s Bayerem. Přesně tak. Do prdele! Ježi, práce! Kurva, musím kličkovat jak kličko. A jako jestli fakt teďka zařvu, tak už tu hru v životě nezapnu. Ale nedělej z toho drama. Dobře, tak to zábava. No to je teda zábava, vole, já tady kurva nervím. Dobrý, ale už zase. Je do piči další, já jsem ho neviděl, jak je tma, tak já vidím úplný hovno. Já mám furt světlo, takže já to krásně vidím. Čurák. Začítovaný. Dobrý. Pá, co to je, ty vole? Co to je tady to? Je to strom, vole, to vypadalo jak člověk. Strom, kámo. Tak. Běží za náma něco nebo ne? Dobrý, vypadá to, že ne? Tak já se podívám, jestli teďka jsme běželi správně, nebo zase celou dobu úplně do hajzlu. Čo, kde seš? No. Ty vole! Počkej, já si to musíme vyrovnat ten směr. Tak. Pojď za mnou. Když tam dojdem, tak ten barbar už tam asi nebude. Do prdele! Neotrávený, jezero. Pičo, teď mě je zas teplo, vole, hlad mám. Sežeru pavouka aspoň. Kurva, všechno je proti nám, vole. Piče, kurvi nahuláči tady. Metr před tebou by mě... Aj, ale oni se neobjevují metr přede mnou, ale ona jak byla tma, tak já je prostě nevidím, vole. Tak hele, běžíme teďka dobře. Kurva, zase musíme tady trošku. Tak kámo, a za těma skálama, co jsou teďka před náma, až tam ty dál, tak tam to je. Jo, tak to už. Ale hele kámo, jak seš tam s vodou? S vodou jakž takž, ale žrádlo v piči. No, tak plus žrádlo minus. Žrádlo mám dost a vody mám taky půlku, jo. Tak snad tam doběhnem.
Když k němu půjdeme oba se zvednutýma rukama, třeba nás bude mít rád. Třeba nás openetruje, vole, to nemůžeš vědět, kámo. Ale podle všeho nechce otroky, jako že se vzdáváme. James Hole, zdar, hele, kámo, můžu o tvůj názor na tuhle hru a oč tam vůbec jde, přemýšlím o koupi, díky za názor. Jamesi, zdravím tě. Hele, je to normální Survivor hra, něco jak třeba Ark nebo podobně, s tím, že tahle je okořeněná o poměrně velice dobrý RPG prvky. A nebo třeba jak Forest, něco takového, jo. A tady jsou víc ty RPG prvky, takový ty bojový a podobně. Je to jako nadprůměrný, fakt mě to baví, i když je to jako každá Survivor hra poměrně hardcore. Ale já si myslím, že hele, já už mám nastreamovat tohle druhý stream, první stream jsem valil 4,5 hodiny, tenhle teďka už valíme 2,5 hodiny nebo 2 hodiny. A jako baví mě to, jo, je tam hlavně poměrně fakt hodně obsahu a všeho, jako zabaví tě to. Pokud teďka, když to vidíš, jak tady běhá u tíhle 12 odsasy, si myslíš, že ti to bude bavit, jo, ten styl, tak ti to bavit prostě jako bude, jo, je tam, říkám, obrovská škála, prostě kraftování, vylepšování, tady tohle, no prdele, nosorožeš další. A ještě bych dodal, že když se člověk pak vylepší, tak už jenom není za takovouhle běhající krávu, ale může i něco dělat. Dá se říct. Tak. Ej, počkej, tak půjdeme tudma. Přeutíkáme to. Ej, začíná mě poměrně velký hlad. A velkou žízeň, jo. Já sežeru pár brouků, co jsem někde našel. Tak kámo, už jsme tak v 50, v 70% a to víc, v 80% cesty. Takže můžeš stavit, no jasný, jasný, hele, my už jsme postavili tři obydly. Normálně můžeš postavit prostě barák, opevnění, hrad, pičo, Wolfenstein, vole, bordel, všechno. Všechno normálně. Počkej, běžíme dobře. Kurva, počkej, musíme to vyrovnat, tudma. Ano. Tady je konec mapy, hele, vidíš, tady už začínají ty... Vidíš to, tam na vrchu? Jo, jasný, vidím. Tak už jsme skoro tam, dobrý. Ano. A tady si pak někde vytvoříme ty vole, ale už zdechám hlady, kámo. Je žízeň hlavně, kámo, žízeň. Já hlad. Tak vylezeme nahoru. Dojdeme k tvý mrtvole a chcípnemu. Hej, bez tak, chvilku před ňou, vole, pár metrů. Čo? Nejsou tam nějaký vajíčka nebo něco, kurva? Můžeš šáhnout pod roučku. Ty čo, fuj, takový zapařený plesnivý vejce, vole, chlupatý ještě k tomu. Hele, on měl dochází postavu... Dochází nám voda. Dochází nám extrémně voda. Aha, a já už mám extrémní hlad, vole. Pičo, tady před náma je srna, ale to asi nezabijem, že? A stejně bychom mu museli ugrilovat. Ne, tady toho hajzla, dívej, ten proti nám půjde. Hej, to už doběhnem, kámo, to už doběhnem. Já zkusím, jestli tady najdu pár pavouků nebo něco. Co všechno se dá ještě žrat? Brouci. No ty jediný žeru, vole. Mhm, tak už jsem je dožral. Kde seš? Aha. Tady, no a rovně pojď, ne, a teď se otoč, ano, a ano, vidíš mě? Jo. Hej, tak musíme teď spěchat, kámo, protože já už taky umírám, vole. Makej, já tě vidím na dálku, už jdu sledovat. Dobrý. Takže koupil nějak má kozatou čupku, ale když to hrál, jak kdyby na jiném serveru, víš? Jo, ale ta je vymazlená, ta je krásná. Vědět, že tady všichni budete, tak jsem dal full nudity a celou dobu jsem tady běhal jako nahatá čupka. Hej, tam kousek od naší mrtvoly je i voda, vole. No tak to musíme sprintovat, já už. Nezastavuj se. Já jsem sežral rychle něco, co to. Hej, jestli umřeš a neodlákáš toho pičusa, dívej, tam už to je, kámo. Tam za tou skalkou, vole. Tak mě zajímá jediný a to je voda. Dobrý, tak půjdeme nejdřív k vodě. Jo, protože jako mrtvola ti neodláká nic. Tak, kdybys byla ta baba, pěkná, tak možná jo. Ty vado, hele, že bych ještě udělal potom jednou změna charakteru. Zkoušeli bysme to, že bych k ním chodil jako nahatá baba. A ty bys je kosil za rohem.
a mastil si ho s tvarohem. Tak. Už umírám, kde je ta voda? Hej, kámo. Kámo. No. Počkej. Před nama. Před náma tady z kopce dolů, vole. Tak utíkej, utíkej, Foriste. Dva. To si děláš prdel, že umřeš. Jedna. Bum. Počkej, štý, vík, já se objevím u tebe, ne? Sra. No však jo, tak proto spíš běžím, ne? A ne, abych stál. Ej, a voda je tady hnedka, prostě. Hnedka tady, dívej, vole. Zdechnul úplně kousíček před cílem. Ej, ale já už taky umírám, vole. Piče, dělej. Já mám žízeň a hlad, vole, sežer něco. Ne, nejdřív se běž napít. Ty vole, tady jsou zase ti. Ty vole, podělej. Pojď, podělej, dělej, dělej, dělej. Dobrý. Tak, napítej sem. Piju. Počkej, kamení můžu sněst? Nemůžu. Hej, kámo, musíme jít rychle nahoru za tím pičusem. Já tě nevidím. Já jsem u toho tady. A pojď za mnou. Otoč se. Dobrý, tak stůj, tak vidíš jo. Mě? Jo, tak dej. Tak dělej, jdeme. Počkej. Tady. Ale a kámo, co když on prohledal tvojí mrtvolu a všechny ty věci má u sebe? No tak to je v piči, vole, tak ochu. Nevím, hej, ale já už taky budu umírat, kurva. To prdele. Ty vole. No ty když umřeš, tak se... Tak jsme v piči. Ne. Ne. Tak jsem podle mě u aha. toho. Ty vole, dělej, stamino, dělej ty kurvo. To zoufalství, to vole. Jesus Christ, vole. Jak tohle nemůžeš vylít, dělej. Ježiši Kriste, to je šulín. Piče, už budu umírat hlady. Není prdel, koupil nějakou. Kde je? Tam je, běž za ním, dělej. Počkej, a běž jo, pak na druhou stranu. Rychle, jasně, rychle, kde seš? No zlezu nahoru. Tak počkej, zmačkni trouhelník, to už vylezeš a pojď. Tak a běž za ním. Hele, ta mrtvola, počkej, anebo stůj, jak té mrtvole se doplazím. A kdyby to nevyšlo. Počkej, tady jsou naše obě mrtvoly. A já si vezmu tu svou, ty si můžeš vzít tu tvou. Počkej, nehejbej se, ticho, nehejbej se. Počkej, já musím ukrást mrtvolu a ještě se rychle najít ze své mrtvoly. Ty vole, dělej. Tak, a nažer se. Ty vole, dělej. Kde je nějaký maso? Sežer něco. Včera už umírám. Dobrý. Moje mrtvola tady není. Dobrý. Kam já tady vidím? Tady tuhle mrtvolu. Já ne. Tak já si to vylutuju. Dobrý, už to mám. Já ne, ani jednu. Hele, tak teďka já... vlastně nechceš vidět, že jo? Máš tam ten meč? Mám všechno. Dobrý, já ho napadnu jen tak. Prostě ne, počkej. Nedělej pičoviny ještě. Dobrý. Nedělej pičoviny, proč ho chceš napadnout? Protože mě zabil, když jsem šel s rukama nahoře. Hej kámo, ale on ti jednou ranou... Mhm, super. Jestli ty vole teďka zase zařvu. Kurva, koupil nějakou, proč ho musel nasrat? Ne, dobrý, nejde za náma. Já jsem za ním nešel. Ne? To je totiž Zimmerman ne. Fighter 3, vole. Tam bylo napsaný. To by se říká. Mhm. Já jsem 0, číslo 1. A já teď spadnu ze skály a umřu, vole. Dobrý, neumřel jsem. Fuh, ty vole lidi, dali jsme to. Bylo u mý mrtvoly něco? Tři nějaký věci. Tak mě koukej dalali. Ty vole, to bylo tři dřeva, vole, pět kamenů a... Jesus, tady chodí ojací sítí, vole. Retardí. Hej, počkej, my jdem špatně. Houby. Tady jsou houby. Tak já už mám, vole, žrádlo. No jo, pán už má žrádlo, ale já ne. Takže, žer houby. Koupil nějakou, žer houby. Hej, jsou jedlí. Jsou, já už jsem taky ochutnal, fakt, ale jich tady pár. Perfektní, vole. Zimmerman Fighter 3, přesně tak.
Zimmerman Fighter 3. Tak nějaká hra na 8 bitovky, vole. Zimmerman Fighter 3. Come get Nevím, kde some. seš, ale vidím vodu. Za mnou běží kostra. Kde Tak za jsi, mnou já ti nechoď. Ne, sejmu. ne, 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 nechoď za mnou vůbec. Ty jsi válečník, ty vole. Zimmerman Fighter. Pičo tady, ale je těch hovat. No nic, já jdu vykraftovat obydlí a tady bude další naše hnízdečko lásky. Nejdu. Carlos, No. kde tě tak nějak jako najdu? Ty vole, mě v chybí kamení. Hele, počkej, počkej, tak já ti řeknu. Vidíš tady to kamení, co teď rubu? Pomohlo ti to? Velmi. Ne, počkej, Vidíš počkej, vodu? počkej. Irangio, jo, mám tady jako jenom single player a kooperaci. Hele, vodu vidím a jsem... Hele, když půjdeš podél vody, tak mě uvidíš. Okay. A já tady slyším nějaký trochu trapný zvuky. Počkej, já budu koukat. Hele, už tě vidím. Tady nahoře. Hej, já za tebou někdo běží. Tu kamarádi. Hej, nechoď za mnou. Zbav se ho nějak, vylez tam na skalku, tam jsou další, tam kam běžíš. Já bych ti fakt, kámo, pomohl, ale jsem zbabilej zmrt. To jsme si všichni všimli. Hele, setřás se mi, kde seš? Já tě vidím. Ježiš, to je srap, ty vole. Proč jsem srab? Kde seš? Jen tak. Ty vole, jak skočil do vody a umřel. Já jsem... Já jsem to viděl, vole. Jenom tak. Ono tam bylo nějak mělko, sakra. Kurva, zase to baglo. Jimraku, je tam PVPčko normálně jako i kurva, i obrovský server, pičo ta hra, když se zalaguje, vole, tak to je katastrofa. Dobrý. Já tady je to nebezpečný, vole, tady je to jako úplně na piču. Takže. No, prostě postavíme ještě jedno obydlí. Jo, to je asi tak jediná věc, kterou zvládnu. Ale tady jsou Je, všude musím to všechno zkusit. nepřátelé, Hele, já něco zkusím, jo? vole. Opovaž se mě něčím jebnout, nebo nevím co, kde seš, no? Ne, vůbec nic takového, neboj. A když hrajeme spolu, jestli se dá předměnit charakter. Hej, to seš ty s těma rukama nahoře, co chodí jak blbec. Jo. Co děláš? Nic. Co chceš dělat? Jestli si můžu přeměnit charakter, když hraju s tebou, anebo jestli už prostě to, co máš, budeš mít do konce. Chápeš? Umíš tohle? Okay, co? Jo, ale umím. A sleduj, co mi jde, jo? Taky bomba. Koukej. Vole. Jesus Christ, vole. Dobrý. Ježdění po prdeli, to umí každej. No. Tak ať to dokážou. Ve Jo. hře to umí málo kdo. Ty začneš budovat teda? Já nevím, tak uděláme to tady. Můžem a já zkusím tu postavu, teda mě to zajímá prostě. Dobrý. Dej mi chvilku, hned jsem zpátky. Jako tady je to takový... Kurva.
Tady je to takový, co si budem povídat jako na hraně. Tak. Základní kámen máme. Můžeme pokračovat. James Hall, kámo, tam jsou obrovský obludy bosové a tady tohle. Těch je tam úplně jakože mazec. A tam jsou úplně jakože obrovský obludy. Monstra, vole, obří hadí, vole. Krakatice a takový. A radši Vávrovi. Počkej, kopaňáku, slyšíš mě? Jo. Dobrý, ty si teda teďka tvoříš nový charakter, jo? No, chtěl jsem něco zkusit. Posadal jsi to? Ještě nevím, ale je to docela dobře možný, jako, že se mi to úplně nepovedlo, ale tak za chodinku to zjistím. Já se říct, že teďka jsem v té fázi zkoušení. Pičo, kamení potřebuju. Já jsem si přišel hrát s kamením. No to zní krásně. Hej, ta voda říkal, že je tady mělká, jo, takže nemám skákat do ní. Fakt, že jo, vole. Fakt je mělká ta kurva. No, to ale tady bych neskákal, to nebudu úplně na pána, jako. James Hall, wow, díky moc za názor, to jsem potřeboval slyšet, jdu do toho. Jasný, kámo, doufám, že mi za to Twitch dá 50% výdělku. Šéfe, jak se na tom dál jiný... Šéfe, já jsem to jenom dal do jinýho hrničku, jo. A ty chuju, bobře. Skurví si, ne, bobře. Tak, abych se měl zjevit vedle tebe a už konečně čo? Reální podoba teda. Já jsem ti ubral, vole, ale jenom trošičku. Jesus Christ, schovej ty kozy. Schovej ty bubs. Ženskou by to mohla být dobrá strategie. Třeba na mě nebudou útočit, když půjdu s rukama nahoře. Schovej ty bubs. Já nemůžu. Tak si hoď oblečení. Já žádný nemám. Jesus Christ, tak si ho vykraftuj. To máš proti ženský peša sehlej. A to ne, ale tak vole. Jak se tomu říká? Maria tady holá prdel, cecky kuleš, ten co pekáč. Hele, a jak se tady... Počkat, něco ukážu, to jsi ještě neviděl. To zase bude pičovina. To si píš? Pojď. Mrdej. Tak styk v týhle týdne asi opravdu nejde, to škoda. Nevyšlo to. Ach jo. Hele, víš co chci udělat, ale to bude úplně nejvíc epický, kámo. Radši pojď kraftovat, čme jde. Už sbírám. Kde se ještě vedu? Ale huba. Jo, to můžu až na existujícím tým. To prdele. A co si chtěl udělat teda, jak jsi říkal? Tady tak třeba. Schody nahoru, vole, víš, aby tady tak vedli. Jo. Tady toho moc nevykraftujem, kámo. I tady, hej, ale tady není kamení, tady je, vole, no teď, jak u kterého, tady je samý železo, vole. Jo, dobrý. No, dřevo, hele, dřevo... Dřevo a kamení mi donášej k příbytku. Okej. Okay. Piče, já už jsem zase přetíženej, vole. Kurva, můžu líst po skalách, když jsem přetíženej? Zkusíme. Ty jo, zkus to. Já sbírám kamení. Co to bylo za zvuk, ty vole? Já jsem nic neslyšel. To je možná dobře, ale vole. Ale tady leží mrtvola. Kde? Přímo u mě, podívej. Fakt, vidím. Hej, tady ochuz, tady hej, tady zněl nějaký. Třeba něco má. Hej, tady zněl úplně nějaký vaginál zvuky, ochu. To zbyl ty, jak skáká z dolů, vole. Ne, tenhle nemá fousy. Jo, to se jako ti přehodilo.
Kraftuj dřevo a kamení. To dělám. Ještě potřebuju trochu víc dřeva, abych si udělal ten pazourek. Ty pazourku! Jeden. Tak, dobrý. Máme zase podlahu pěkně aj s tím. Aj s faunou a s florou. Tak to je pecka. Viděl jsi ten díl, jak ten týpek, co se snažil hodně podnikat a mimo jiné měl i restauraci, tak na konci toho natáčení se zeptal, jestli by byl dobrý nápad restaurace u hovna, kde jídla budou hnědý. Jo, viděl. Co mu to řekl Polaroid? Něco s práškama, ne? Nebo něco úplně ho vole setřel. Restaurace u hovna. Že v Japonsku nebo někde to tak funguje, vole. No ale že by tady bylo toho dřeva zrovna hodně, to se říct nedá. Hej, mně padá samej ten, že? Fiber, vole. Šutry, jo, a dřevo skoro žádný, ty. Tak aspoň šutry ber, ale taky kámo, tak vole, kurva, tady před náma je les, vole, což taky na blbé straně, Jesus Christ. Řekl mu, aby vyměnil prášky. Jo, nějakou takovou mrdu, no, jako Polaroid, ten se s tím nesere. Škoda, že to skončilo, no. Ale tady je toho. Už nedělá ano šéfe? Ne, už ne, no. Říká, že nejlepším se má skončit. Aha. Přede mnou mluví nějaký dva duchové. Jo, a taky jsem pravděpodobně slyšel nějaký mrdy. Něco, skurví si je bobře, chuj jdu bobře. Gryže. On gryže, kurva, on gryže. Jako mě by zajímalo, co se týpek šňupnul, ty vado, fakt že jo. Tak je to Polák, víš co. Hej, kamení mi chybí, kámo, máš nějaký kamení? Hele, teďka mám kamení, můžu ti dát. Kurva, už jsem zase přetíženej, to prdele. Tak to hoď před barák. Já ani nevím, kde seš. Však běž k baráku, Obamovi. No, ty jsi mě asi nepochopil, já ani nevím, kde máme ten barák. Jesus, nahoře, tam jak jsi byl dole, tak vole, musíš to obejít a vylít nahoru. Já si musím nějak vylepšit postavu, abych toho mohl víc nosit, vole. Peťo, jasný kámo, měj se a krásně se vyspí. Čau Peťo, měj se, ahoj. Jsme nahoře, v takovým poloostrově, vole. A no hele, já teďka před sebou vidím ostrůvek a u něj je nějaký plamen. Od něj mám jít směrem kam. Jaký ostrůvek a plamen do pičí, kde zase seš, ty vole? Hej, když jsme byli pod ním, jak to se skučil, jak se objevil, tak jsme byli pod ním. Ty tak chuju bobře. A šutry. A ty chuju bobře. Něco jsem našel. Počkej, tak vchod bude tady. Takže takhle. Takhle. Pičo, to jsou hnusný zvuky, vole. I ten barák nebude moc romantický. Tak. Kde seš? Já v dáli vidím ten prostřed ostrova. Pičo, musíš všude čorovat, kam přijdeš, vole. Ty vole, buď rád, našel jsem 13. Jej, ocel, železo, všechno jsem našel. Ty buď šťastný, já jsem takovýhle čorkař. Někomu vole, jsem vybílil luxusní truhlu, kámo. Ale to nám je stejně k hovnu, vole, s tím neumíme, vole. Máme ještě nízký level na to. Jdeme, tak si z toho uděláme luxusní zbraně. Ale počkej, kde je, vole, něco? Počkej, čím si dám, abych si jel nic? Tady tímhle. Tak jo, běžím k našemu baráčku, který vůbec nevím, kde je, ale běžím k němu. Dobrý. Ty vole, mám žízeň za skurva. Ale jsem tady ve vodě. Počkej, já se teď vylepšu.
Co si tady můžu vylepšit? Ty vole, normálně židličky si tady můžu vytvořit. Nože, konečně můžu nože, vole. Už víš, kde jsme? Vidíš mě na mapě? Dobře. Vidíš mě na mapě? Hele, víš co? Buď stůj tam u toho... Stůj tam u toho, jak... Je tam ten oheň. Jo, tak já tam jdu. Nebo prostě počkej, já tě uvidím někde. Další! Sorry. Asi jsi viděl něco jiného, než mě. Hele, já jsem na takové skalce. Hele, tady je někde, hele, napravo ode mě, z tvé strany možná nalevo. Počkej, už tě vidím. Tak stůj. A otoč se naopak. Zapálil jsem pochodeň. Mávám s ňou. Na kopcu. Jo. Vidíš mě? Jo. No. Máš hodně dřeva? Hele... Ty vole, ne. Kurva, co mě chybí. Počkej, pochodeň jedna. Mám ty hodně vole. Kamerů. Stigure, zdravím tě, kámo. Veverka Lukáš, máme ti vyřídit, že jsi lopata. Hele, s lopatou se tady teďka poměrně hodně, jakože oháním. S lopatou. A už tady stavím takový nádherný příbytek. Jak můžete vidět, půlka práce je hotová. Téměř. Jo, ty seš furt nahej. Já měl jsem čas se oblíknout. Hele, hážu. Okay. Dobrý, hoď mi to tady všechno. Kameny. Já vidím hovno na ketna. A sleduj, co jsem našel. Ukáž? No super, já budu přeplněnej, vole. Hej, tady je, tady se objevilo 103 lidí, jak to teďka Stigur, jak to teďka Stigur nahostoval, tyjo. Jsem tady ještě neměl. Kvůli tomu, že tady je ta nahatá ženská. Jo, přesně, nahatá ženská, přišlo sem 100 lidí, vole, fakt, normálně, regulérně. Hele, díky moc Stigure, díky moc. Díky moc Stigure support. Dobrý, tak tady ještě lítej, tak tady ještě lítej nahej dál. Zasím ještě víc lidí. Dobrý, hele, já jdu dál, já to jdu vycraftovat dál. Ukaž fyziku prsou. Jesus Christ, to je ty vole, ale dějte se, jak je ta ženská silná. Pojď se naskákej. Ty vole. Jako trošku se hejbou, ale je to teda hodně hodně neerektivní, vole, ti povím. Radši bych zas pracovat. Já tady vytvořím kuchyň a pak to teprve bude sexy. Tak hele, já tady vycraftuju... Okay. Jeden tenhle vycraftuju. A dva tyhle, dobrý. Haničko Rošková, zdravím tě, zdravím vás všechny, co jste tady noví kamarádi. Pokud se to někomu z vás bude líbit, tak jen tak mimochodem dejte srdíčko odebírat, nebo jak se mu říká tady na Twitchi, uděláte mi určitě radost. Neptej se hlavně, co jsme dělali. Tak pomluva, šukaná takový, je to známo, víte co. Tak dívejte se, jak mi to jde, tyvo. Ej, to bude tak nádherný barák normálně, že bych se do té hry chtěl i přestěhovat. Tak, v podstatě pokračujem to, co jsem dělali u Stigura. Počkej, já Stigur hrál toho, Stigur jsem hrál Kingdom Come, nebo něco takového. Tam jako jsou taky občas dobrý ty. Kurňa, už by se mohlo rozednit zas. Dát tobě srdíčko jako sorry, ale víš jak, no homo. Ale já myslím jako na Twitchi Stigurso, nevíš co, já nemyslím jako v real lifeu. Hej, kámo, to jsi nemohl radši vykraftovat, vole, tričko, on si vykraftuje prostě tepláky, ty vole. Vagina ti stejně přece nelezla. A to je jedno, to je jedno. Jsem na 31. Ty už neděláš videa na YouTube. Dělám, mám tam normálně všechny videa, záznamy a všechno, kámo. Každopádně livestreamy mi na YouTube mizly a měli horší kvalitu a Stigurso mi řekl Carlos. Stigurso mi řekl Carlos, ten Twitch je lepší. Je tam prostě, je to jakkoliv zařízený, tak nebuď lopata a udělej si účet tam a livestreamuj tam. A dejchal u tohle Darth Vader, tak jsem Stigursa naposlechl, protože Stigurson je starý moudrý Gandalf, takže prostě jsem dal na něj. A ty vole, já mrznu. A mám žízeň, ty vole. To prdele, já zásla mi louč, jestli se stalo úplně všechno na vás. Stalo úplně všechno na vás. Tak já jsem rychle snědl lysohlávku. Hej, já nevidím, ty vole, já nevím, jestli můžu toho, ale já umírám. Ty vole.
Rychle se napíkámo. Dobrý. Fuh, to bylo ochlup, ty vole. Já jsem fakt regulérně málem zdechnul teďka na hlad. Teda na žízeň. Já brznu a mám žízeň a zaslabilo už. Já to bylo všechno úplně naraz. Fakt, ty vole. Ta hra je úplně v klidu a pak ti to hodí, a pak ti to hodí takový fatality, vole. Tak já jsem chtěl vytvořit dveře, ne? Akorát jsme nějak nevymysleli, kde tadyhle budeme schánět jídlo. Jídlo? Zabijeme jo, ty zmrzlý parchanty, ne? Ty vole, dívej se, jak to vypadá. A jak hnedka prošel dveřma? Ne tě chtěl vyzkoušet, frajeris? Tak, Tak nevím, jak jsem to Stigur, dobrý. Mám pocit, že když to vyšlo, tak ta fyzika prsou byla lepší. Hej, to nevím, no jestli to možná nějak zcenzurovali ty vole, ani bych se nedivil, víš co, v dnešní době. Tak, starý moudrý Gandalf. Přesně tak, to je Stigur. Tak ho prostě vidím. Já jsem vytvořil další dveře do prdele. Hele, takže bychom udělali, to jsme ještě dva vchody. Jo, barák s dvěma dveřma, to je pecka, žádný okna, dvě dveře. Máme udělat? Jo. A jo. Ale potřebuješ co? Dřevo nebo šutry, ať vím, kam mám jít. Hele, teďka střechu potřebuju, takže... Slámu. Takže dřevo víc. Ok, tak já jdu pro dřevo. Gameplay jak od standu. Stand ale moc ne gameplay, ne... Gay plan, počkej, gay... Gay plan? Ne, game plan, ne, game ty vole, to je. Gay? Prostě počkej, gay není. Jo, prostě moc nehraje, ne? Přesně tak. Takhle, musím teda vytvořit ne jedny, ale dvoje dveře. Dobrý. Jedny pro mě, jedny pro tebe. Hele, taková rada, měl by si udělat pod barákem základy. Stigursone, člověče, i na tohle ta hra myslí, kámo. A tady máš jako hlavní kámen, ten uprostřed, a to musí být v zemi jako základ. Takže pozor, pozor, ten, tady ta hra Conan Exile jako fakt má jako pár takových vychytávek, což se musí nechat, které nejsou jako úplně marný. Kurva, dívejte se ty nádherný dveře, kamarádi. A jedno okno tady máme, hovno, dvě okna tady máme, ty vole. Tak jo, no tak taky jedno pro mě, jedno pro tebe. Jo, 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 přesně tak. Teď akorát ještě něco s tou střechou, ať nám sem neprší, ještě nebo... Ještě ať nám sem neprší, ne. Celkem dobrá imitace Stigura, úplně jsem si ho představil, díky moc, Tome, díky moc. Co to, hele, Tome, co prosím tě znamená ta ikona, co máš ty? Přece na tom Twitchi jsem teprve chvíličku, no konečně se rozednívá. Jsem na tom Twitchi teprve chvíličku, takže ještě spousta věcí nechápu. James Hall, hele, teď jsem koukal na originálky a tam píšou jeden hráč offline, ne nějaká hloupost. Kámo, Conan Exile, ono jich je víc těch Conanů, tak si dej pozor. A i víc onanuje, jen tak mimochodem. Ženskou posad pro šuty a dřevo, hold, zlatá troba Conana. No tak víš, jak to je. Carlitos Bruntale, zdravím tě, dobré ráno, ještě ne, jedna hodina v noci, ono, to je ještě dobrý. A my teda musíme vytvořit přístřešek. A i třeba naproti arku, nebo oproti arku se mi líbí, že třeba tady, když kraftujete, takže tam je aspoň nějak to jako vytvořený. Vidíte, že ten strom se kácí, jo, prostě. Když jebete do kamení, tak se prostě droli a tady tohle. V tom ta hra třeba na rozdíl od arku je fakt vychytaná, ale vám to ukážu. Tady třeba jsou šutráky. Podívejte se, když začnete jebat do kamení, tak tohle neudělá nic. Dobře? Tady vidíte, jakože se tak odlupne. Krásná ukázka. Musíte asi do něho dobře jebat, nebo já nevím. Jo. Tak, já jsem si přišel rád s kamením. A Conan šel nazbírat květiny. Conan, z Conana se stal romantik. Aha, tak ono se to všechny jmenují stejně. Ne, tak je nějaký Age of Conan, potom ještě nějaký Conan The Barbarian, Onan Barbarian a tohle je Conan Exile, ta nejnovější, kámo. Ovlems, nebo omlouvám se, že neumím dobře přečíst, Ovlmens. Co si myslíš o euru? Přijmout? Ano, ne, proč? Kámo, já moc politicky nebo celkově tady tohle až tak moc neřeším, nebo prakticky vůbec, jo, já vždycky politiku srovnávám se hrou o trůny. Ale popravdě nevím, jestli by to bylo pro nás lepší nebo horší. Fakt, víš co, v tom nemám, prostě má v piči. Ale co jsem ti přinesl? Já vlastně taky nevím, je to nějaké turbo, platím si Twitch účet.
Jo, ty jsi zaplatil ten Twitch Prime, ne? Nebo jak se to jmenuje. Jo, kámo, dobrý. Tak, hele, jdeme vytvořit střechu. Ty když tak koupel nějakou můžeš Ber tu vytvořit střechu. střechu? Máš tady Jde. přede mnou. Jo, Ani dobrý. hazard. Dobrý. A už jsem přetížený zas. Hele, jak uděláme tu střechu, aby to vypadalo nějak jakože... Já jsem vždycky stavěl střechu z podlahy, takže. Jestli tam u Conan Exile bylo napsané, že je to single player, kamo, tak to neřeš, protože vidíš, že není. Hele, tak já vytvořím. Hele, já zkusím vytvořit. Jednou, hele, vytvořím tohle a uvidíme, co to udělá. OK. Plochu střechu Stigur by postavil plochou jako Vilky z 90. Já chci právě. Kurva, tak je to normální. Ženská vole. Čekaj, já ti musím vytvořit kuchyň, ať neděláš píčoviny. Kde ta střecha? Tady je. Tak, ukáž. Ty vole. Jak to kurva patří? Ty vole, co je to za střechu? Jak to patří? Jak to mám dát, ty vole? Hej, rozumíte tomu? Veverka Lukáš. Hej, jak mám dát tu střechu pochcanou? Takhle, takhle. Ty vole, dívej se. Takže tohle ještě vytvořím tři. Tři, co Dobře, jsem ty. vytvořil teď. Vidíš to? Pěkný. Oh, Trinte, ale teď nevím, který to bylo. Myslím, že tyhle. Takže jedna, dvě, tři. Ty vole, hej. Malá střecha. Ale toto, to... Kurva, vyndete, já nevím. Hele, uvidíme. Uvidíme, co z toho bude. A pak uprostřed dáme a to, hele, to, ale to půjde, fakt to půjde, uvidíte. Dívejte se, tady to vyšlo. Tady to vyšlo. A... To je střecha, ty vole. Do prdele, jsi udělal špatně, kurva! Do prdele! Do piči! Krása. Počkej, Carlos, to si vymyslel sám, nebo ti radili. může se to hrát z pohledu první osoby, ale třeba teďka to hraju z pohledu první osoby. Akorát jsem posral střechu, vole. Aha, počkej. Open, počkej, co? Počkej, co jsem to udělal? Ah, dobrý, tak jsem to zničil, tak ji vytvořím znova. No, konečně obliklá. Jak se staví sen? Jo. Jak se staví sen? Konanovská edice, vole. Conan Edition. Tak vycraftujeme ještě jednu. Může se to hrát z pohledu první osoby, já to teda moc nevyužívám, se přiznám. Kurva, jak to, hej. To potřebuji, ty vole, jak to patří, takhle. Ne, co je? Karlosova noční můra. Střechalo. Hej, je to dobře nebo ne? Není. Takhle. Jo, ty vole. Tak hele, já myslím, ukáž, jak to vypadá. Ale to Hej, to je zajímavý. nádhera. Vypadá to, jak se nám uprostřed vrtí, jo. Ne, to je dobrý. A teď ještě teda něco do Každý toho. si můžeme sednout do jedný, ty jo. Ne, teď ještě dáme něco přes prostředek a tam dáme. Tam dáme. Dvakrát podlahu. Ne. Počkej. Dvakrát tohle. Uvidíš. Hej, jo, já to vymyslím, kámo, to budeš čumět. To ti říkám, že to bude čubrnět. To bude, hej, to bude tak nádherná. To bude tak nádherný obydlí, že podle toho začnou stavět i v real life, ale normálně. Děj se. Já se trochu bojím, ale dobře. Ty vole, mám hlad Daj zas. bacha. On to fakt staví. Počkej, kde je žrádlo? Ty vole, už mám jenom 5 kousků masa. Carlos, to bude úplně na hovno, já už to vidím, je to strašně špatně. Zas tam budeš mít díru, jak do nogy to říká. Ukáž, to je Hodíš něco větrání. z kuchyně, Počkej, jde tam prolít do toho baráku? Jde, ty vole, nejde. Počkej, jde, jde. typický stavitel, ty. Hele, kdyby se nám zasekly dveře. Kdyby se nám zasekly dveře.
Ty vole, to, a já to je trošku do tvaru vagíny, jestli to... Jako, to je v okno, to je pod, to je to, pod střechou v okno. Střeší okno. Klima 5.0, přesně tak. Hej, hele, já jsem Samara, ty vole, lezu po se. To je docela psycho, ty vole, hororová scéna. Kde seš? Jo, tady. Hele, já myslím, že dobrý. Hele, nádherný barák, já myslím, že můžeme pokračovat. A víš, co jsem chtěl ještě udělat? Hele, jo, tak se mrkni do toho baráku a uvidíš scénu z toho zvybítače ďábla, ty jo. Ukáž. Kde seš? Mrkni se nahoru. Já tě nevidím, kámo. Jo, mrkni se na střechu. Hej, fakt ale. Ty vole, fakt ale. Vymítaš ďábla normálně. To je puda. Ale já jsem tady chtěl ještě někde vytvořit... Vytvořit jako schody nebo něco, nebo žebřík do nebe, nebo... Já jsem mít napít a chcípám hlady, takže nějaký houby nebo něco musím sehnat. Houby, no taky bych potřeboval. Tohle už tady je plotek, takový blbosti. A tady už nic pořádně nemůžu, trofeje, tohle... Škoda, že tady nejsou ryby, že by člověk mohl lovit ryby. Ty vole, pec tady můžu udělat, potom na kůži. Jako tady, hej, tady toho je to kraftování a vylepšování, ty vole, židli, židlu chcu. Svíčka, tady toho fakt jak svině. Je, já jsem... Hlavní asi... zprávy na novinky.cz, pes 3 dny zíral na modrou Z a nikdo neví proč, zajímavý. SN31, díky moc, že jsi tady ukázal, kámo, vážím si toho. Hele, tak jo, jdeme dál, hele, jdeme teda ulovit něco. Já tady udělám ohniště a jdeme ulovit nějakou zvěř. Pacha, uprostřed toho ostrůvku je cimeřan, ale když kolem projdeš s rukama nad hlavou, tak tě nechá bejt. Fakt? Tak to bude hodně, tak to možná bude cimrman. To bude možná cimrman. A jsou tady houby. Verunko, takže... zdravím tě, zdravím tě. Před chvilku jsem se probudila, jsem vás zaspala, to nevadí, Verunko. Počkej, ahoj, ty jsi vlastně Verunka, ahoj, jo, Batmanova nabíječka, jo. Hele, Verunka zítra bude na tom, na Bersvali, na Expo? Když už tak přítelkyně, jo. A co jsem řekl? Nabíječka. Jo, sorry, sorry, defekt, vole. Počkej, kam dáme to? Co jsem řekl, jo, a Verunka na Bersvali zítra nebude. Nebude? To budeš čumět po jinej, co ty parchante jeden? No, to já, jsem si mohl ne, myslet. To bych ji neudělal. Whiteman 83, měj se, díky moc. SN31, Karol, zdá jsem ti srdíčko. SN31, vážím si toho. Že tak mě pak někdy řekni, co to znamená za zkrátku, já nevím, jestli je to Standa Novák, nebo Stigur mladší, jenom věc takovýho. Já ti dám nabíječku, vás, sakra. SN31. Jo, aha, já jsem měl SN, to by bylo Sadomaso, ne? Jo. Ty vole. Nějaká divná grafika tady toho kampu. Hele, dobrý, kde ty seš? Jdeme teda ulovit nějakou zvěřinu? No já tady sbírám houby, protože žádnou zvěř nevidím, tak aspoň žeru houby, abych neumřel. Vážím si, kamarádi, vás všech, kteří dáte srdíčko, že jste takhle přes od Stigura přišli a občas se podíváte i na mě. Přece jenom oproti Stigurovi já tady jsem takovej víc, neřeším politiku a tyhle věci. A jenom dělám pičoviny prostě. Ale začne mi příprava na soutěž, takže budete moci koukat, jak z tohohle špeku vznikne, ty vole, skála. Protože budu live streamovat nejenom hry, ale hodně live streamů z běžícího pásu, z tréninku, na konci tréninku kecám, řeším jídelníček, prostě stravu, cvičení, životní styl tady takovej a tak dále, tak dále. A po soutěžích budete moci koukat, jak se z té skály stává špek. Přesně tak, to je zase potom, do prdele! Ty vole, hej, ti modří lidi, oni se zabourávají do země. Hele, kámo, počkej, kde seš? Jdeme lovit nějakou... Tadyhle na kraji lesa, zvíral jsem houby. Vidíš mě? Naproti ostrůvku s plamenem v lese. Do piči, vůbec nevím. Počkej, tak... Ty. No, jak je to naše obydlí? Jo, tady jsem našeho zřibu. Vidíš ten plamen uprostřed, jak tam má on tu svoji špeluňku? No to vím, co myslíš. Hej, počkej, já tam ještě teda vytvořím postel. Já ještě musím teda vytvořit postel. A... Dobře, já tady zatím budu dál sbírat proviant. Ty vole, mě chybí zase ten pochcenej. Zase ten pochcenej... Twine.
Tak dobrý. Já se ještě vytvořím postel, kdybych umřel, ať se teda objevím tady. OK, to není špatný nápad. Ale já potřebuju něco, ty vole, protože mě tady furt zima, ty vole. Jsi furt nějakej studenej? Ej, fakt tam ale. Kunde jsem, kunde tam. Nevím proč, asi jsem teplej, vole, prostě já vadím zima, nebo fakt nevím. Fakt nevím, co to znamená. Tak. Úplně nejvíc přepichová postel, která má dokonce aj... Ty vole, na bolest zad a na všechno, prostě zdravotnická. Tak. Nádherná. Polohovací. Ano, polohovací. Tak, a když umřu, tak se budu spánovat tady, dobrý. Tak. Kde seš, ty chuju bobře? Teďka vidím, teďka koukám, hele, jsem, poslouchej, jsem u našeho obydlí a teďka koukám na tu chatu uprostřed toho jezera. No, tak běž k té chatě a já jsem přes tu chatu uprostřed, na kraji u lesa. Táču tady, takže mě uvidí. A když půjdeš kolem něj, obejdi to radši obloukem, jo, ale mě nechal bejt. Dobře, já to radši obejdu. Musíme najít nějaký zvíře a ugrilovat ho. Přesně tak. Irangio, na tebe koukám od YouTube. Twitch je lepší platforma na interakci. Na Stibura koukám taky, ale nejsem tu skrz něho. Jasný kámo, a jako já jsem mluvil víc globálně, že přece jenom semka teďka, že ho naskočilo z 25 nebo kolik nás tady bylo, že jo, na 80 lidí nebo kolik chvilku tady bylo přesto, takže jako jsem mluvil pro tu většinu, ale vážím se toho kámo. Beredico, měj se šerife a zase někdy. Škoda, že zítra nevyjde ta Praha kámo, jsme mohli pokecat třeba příště. Hele, kde seš teda? Na kraji u lesa, kde seš ty? No teď jsem to přeběhl. Tak jak to, že tě nevidím. Tam jsi zase šel. Ty vole, jsem slepý kokotí dva. Ahoj. Dobrý den. Dobrý, tak musím. Hele, jdeme najít nějaký zvíře, pojď za mnou. Budeme to nějak prozkoumat. Myslíš, že tady v té chatě bydlí třeba jelen? Ne, ale tu chatu jsem vykrat. Tam nikdo není, jo? Ne. A tak proč nebydlíme v té chatě? Tam bylo to železo a... No, protože co když se někdo vrátí třeba jenom na návštěvě u kamaráda. Bacha, kostry za tebou! To prdá! Piči. Prej tam nikdo nebydlí, vole. Dobrý, zdrhl jsem. Jesus Christ, vole. No, ani ne, hele, člověče, ještě. Už vím, proč tak nikdo nebydlí. Tak kluci, dneska jasný hora, neměj se a nevím, jakou modernu myslíš, Irangio. Jsi za mnou? Jo, jsem. Dobrý. Hej, neříkej mi, že tady nežijou, vole, žádný zvířata. Hele, tady jsou zelený stromy, to znamená, tady už to nebude mrtvý. Tady jsou zelený stromy, vole, plný listí a jehličí a jiných bullshitu. Tady bude určitě i nějaký zvíře. Co tam mám být? Tak hovno. Ty vole, z mamu tady bylo kámo masa. Ale jinak ten... luxusní nápad udělat si obydlí úplně v mrtvý zemi, ty prostě kde není vůbec nic k žrátu. Ale hovno, tady něco bude, hej, tak třeba faj, zabijem toho mamuta a to si jenom to máme žrát ho tak na týden, vole. No, ale jak ho sejmem, hele, tady je, tady, pojď zpátky, už, tady je jídlo. No, kde? Jídlo. Kde? Nevidíš je. Co to je? Nevím, ale chodí to po čtyřech. Ty vole, kámo, ale to je medvěd, vole, to je medvěd. No, tak z něj bude hodně masa. Ty vole, on zdrhá ten zmrt. Běž ho dorazit. Ty vole, matka! Dvě matky za tebou, kámo! Sorry. Zabil jsem to malý. Počkej, dobrý, hej, tady je další malý. Já jsem to malý, pomoc. Mě žere medvěd. Dobrý, ať tě žerou, já zatím tady... Hej, z něho spadly akorát dvě kůže. Vykuchej to malý, spadlo z něho maso? Ne. Hmm. Musíme zabít medvěda, pojď. Tak to zkus. Potřebuju pomoc, odlákám pozornost, on se zaměří na mě. Je, ale oni jsou dva, si... ale oni jsou dva, do mě taky jeden jde. Pičo, nějaký potetovaný. Ten medvěd normálně ochu má kérku, nebo co to bylo. Hej, kde ty seš? Za tebou. Nahání vás.
Tak ho jebej. Kolik jsi mu ubral? Dělej, útočím, no. Skoro nic. Carlos, sekej do medvěda, ne do mě. Na prdele, ty jsi umřel? Ano. Mám totiž hrozně šikovnýho kamaráda, který mě seknul. No prdele, já jsem obral tvoji mrtvolu a jsem přetížený a nemůžu utíkat. Ne! Nech mě, medvěde. Ne, hajzo, se tady můžu akorát kutálet. Hele, Verunka, ne! Pane bože, já se nemůžu hejt. Slyším, vy ať si nikdy nestratíte v přírodě. Já jsem taky zařval. No prdele práce, vole, zabil nás medvěd. Tak jsme sehnali jídlo, ty vado. Je, já tam ležím sexy na hata. Jakže jsem zase mrtvá? No prdele práce, vole. Dám si tady radši slunečnicový semínka, vole, jak se uklidním. Kurva, vole. No, no prdele, líprnice, vole. To je zase holou říčou, vole. Hej, mě běhá sama a na druhou stranu než ty a ty vážila. Buď rád, to bude hrát líp než ty, aspoň. Ono se to hejbe samo. Ty jak to mám. A už se hejbu. Kde seš? Já jsem od tebe úplně nějak daleko a vedle mě je medvěd. A jsem u baráku. A. Já jsem se tady zase seknul, vole. Kam má potřebu, abys mě přišel odseknout? Mhm, k baráku, jo? Aha. Skvělý. Už jdu. Jako... Jarin je neschopnej. Ta hra je fakt ještě hodně zabagovaná, to se musí nechat, jako fakt je tam ještě spousta chyb. Ale víš, co je divný, když jsem hrál sám, tak se mi to nebaglo ani jednou takhle. Hej, ale já taky ne, když jsem hrál sám, tak fakt tam... Už se blížím. Počkej, si zkusím lehnout nebo něco? Nesměj se, až mě uvidíš. Kde seš? Už jsem skoro u toho červeného, u toho ostrůvku s Boinkem. Vidím náš domek hrůzy. Jo, už, dobrý, už. Dobrý, hele, tak když tak zůstaň u toho domečku a jdeme si pro mrtvoli. A nesmíme nasát medvěda, protože já jsem přetížený. Už tě vidím. Poslední zpráva. Uteč, pičo, nelotuj ho. Ježíš Maria. Ty vole, divně chodíš, kámo. Zase cesiáše ven, vole. Zase budu mít demonetizovaný video kvůli tobě. No tak mě zabili, tak jsem přišel všechny věci. Zas nevydělám těch 15 korun na videu, kurva. A zas podívej, kolik lidí přišlo se podívat na nahoru. Počkej. No. Tam bylo Hold Interact. S těma duchama některýma se dá asi bavit, ty vole. Jo. Tak pokecáme. A mě už se tady zase neobjevili. Ty je vidíš, ty duchy? Já nevidím ani tebe. Duchy vidím. Já teďka taky. Hej, ty tady ležíš. Nahatej. A čumíš na mě. A teďka si tam hejbeš po zemi, co to je? Pojď radši za mnou, kde mám tu mrtvolu, vole? Ne, kokot, vole. Já běžím za mrtvolu. Lofasa. Jo, lofasa zás. Kdy bude Grznár, Parimpiáda, Starbrno Cup? Kluci, neberte to LSD. My nebereme žádný LSD. My bereme jenom nakopávače. Přesně tak. Kde seš? Já tě nevidím. Carlosu, kde jsi? To obydli, jak byli ti duchové, kámo. Jo, OK, tak chvilinku. Kde seš ty? Tam zdrhám. Kde seš? No, na kraji klesu běžím, ale nějak jsem se ztratil. My stejně tři čtvrtiny hry se hledáme. Ale vždycky se najdem, to je pozitivní.
Veronika, Veronika píše, Filipe, to je jiná hra, to si pleteš. Jo, Veru, to víš, tak... Hej, jako kde se štikuju? Tadyhle, u nějakého... Já našel nějakou formu života. Tak zjistíme, počkej, hele, při nejhorší mě zabije, já jdu nahatá k nějakému chlapovi. Správně mluví, já jdu nahatá k nějakému chlapovi. No, musím se vcítit do role. Hej, oni na mě šli zaútočit, teď si všimli, že mám kozy a oba dva stůhly, ne? Asi 10 vteřin jenom čuměli. A teď mě kuchli. A kvůlku to zabralo. Záleží, kámo, kde stůhly. Teď se objevím za tebou asi. Tak, já bych tady někde měl mít mrtvolu. Ty vole, hledám svoji mrtvolu. Konečně hraje správně tu roli. Ty vole, kde jsem? Čo tady někde přede mnou by měla být mé mrtvola? Tu chvilku na místě. Neumím. Ať. To je zase tady je. Někde, kdo vidí. Tady je moje mrtvola. Ne, to je tvoje mrtvola, vole. Maskl Batman, Bat. A kde je moje mrtvola? Kde seš? U tvé mrtvoly. Hej, ta moje mrtvola tady, kámo, není. Moje mrtvola se hele, já propadla. Já jsem u toho baráku s těma duchama. Tak musíš jít jak kdyby nahoru. Hej, to ne, ty vole. Pak tam tvoje mrtvola není. Hej, nevím, na mapě jsem přesně u toho. Nechci vidět, co bude s těma chlapama dělat, nebo ty chlapi, co budou dělat s ní. No, Tome. Říká ti něco slovo bukake? Mhm, super. Ty vole, dobrý, žiju, ale málem jsem se zabil. Jestli ti Tome něco říká slovo bukake, tak přesně to s ním bude dělat. Ale s kým a kdo? Japonská společenská hra na 5, nebo na 6. Jo, bukake je luxusní hra, to jako nic proti, ale kdo jí má hrát? No ty ne. No ty ne. To já ne, ale já kdybych jako byl ten, co stojí a ta, co by byla, co ne, tečí, ne. By musela být ona. Čo, já to zase nevylezu do prdele. Hej, navíc teďka mám zase tmu, takže to najdu úplný hovno na to, abych našel svou... Já mám taky tmu, ale když je bouřka, tak mi svítějí půlky, takže bys mě měl najít. Když je bouřka, tak ti svítějí půlky. Dobře. Jo. Hej, prosím. Přenuji jídlo. Hej, ale tvou mrtvolu vidím úplně krásně, ta tady svítí, vole, jak hajzl. No to je nádherný, to zní úplně skvěle. A moje mrtvola je prostě v prdeli, vole, jsem o všechno přišel, kurva. Už tě asi vidím. To je srna. Tak nic. To je v prdeli. Tahle něco. To je medvěd. Ty vole, kozel. Zvířat je tady dost, tady už se najíme. No já vidím úplnou piču. V dáli oheň, vole. Teď bych ti ať použiješ pochodeň, ale ty seš vlastně bez čeho. Na mě někdo útočí. Já vidím úplný hovno a vykraftovat můžu ještě. A vykraftovat můžu ještě větší, jo. Já mám jeden kámen. No nic, já musím počkat, než bude den. Já jsem zemřel. Ej, ale ty jsi zařval tady. Ty vole, už jsi tady zásoval. Už jsi tady zásoval. Pod sebou máš svou mrtvolu, jen tak mimo... Co to bylo? Hej, prostě... Ta moje mrtvola se propadla do textury. Já si právě četl, že se to někomu jako občas stane. A že to jako nasvede. Jo, taky. To musí potěšit, no. Hele, já tě vůbec nevidím, já nevidím nic.
Teď mě vidíš? Ne. Jenom tmu vidím. Kolem tebe pobíhám, kam? Pak. Aha. Tak jo. Ale já tě nevidím. Hej, piči. To je piči, já jsem prostě o všechno přišel, kámo. Já jsem úplně jako... No, tak to se v této týře stává. Hej, proč tě nevidím, proč je taková tma? Že je noc, vole. Na stream, tak ty aspoň něco málo vidíš, ale já nevidím vůbec nic. Jsi zesvětlí televizu, vole. Ah, hůřka, chuda. No, zase nevidím nic. Ty fakt nic nevidíš? Nevidíš mě? Jo, ležíš přede mnou, dobrý. Počkej, vidíš mě nebo ne? Dobrý. Jo, strašně málo, ale jo. Že co chceš teďka dělat, kámo? Jsme úplně žebráci, bez všeho, vole. My jsme fakt úplně žebráci, úplně. My teď musíme počkat na Bejra, přijede, vole, nám dát aspoň vajnost nebo něco. Musíme říct, vole, Bejrovi, kurva, že v Conan Exile, vole, jsme všechno přišli, vole. Do piči. Ale tak to je jednoduchý. Prostě pozbíráme nějaký věci, vykrapkíme si zase zbraň a pobijeme tady srnky. Jenom by to chtělo, aby bylo po noci už, no. Už se rozednívá pomalu. Ano, pomalu, velmi pomalu. Ale jistě. Ale jo, už je vidět trochu líp. Běžíš za mnou? Ne, vůbec nevím, kde seš. Vylezl jsem na ně. Vylezl jsem na skálu. Aha, takže asi tudy, no. Kamzík. Kamzík? Myslím, že kam asi. To aby tě nebolely kolena třeba. Našel jsem nějakou mrtvu. Není tvoje? No zkus, ne, je moje. Přijde. Hej, ale to je krásný pohled, jak běžím do toho kopce a ty půlky se mi natřásají. Já jsem ale fešná žena. Tak, vylez jsem na skálu a furt tě nevidím. Ale za to mě vidí medvěd. A ten se asi nechce kamarádit. Že mě sere, že jsem... Ty volám si kolik věcí, už to všechno... Všechno v prdeli. No tak, ale skilly máš furt. A dost z toho můžeš vykraftit, ne? Až nasbíráš ingredience. Tady vidím. Nejhorší, o co jsi přišel, to byl ten meč, ne? Jo, no, tak ten si nevyrobím zatím. Tak, už se rozednilo. Za mnou furt běhá ten teplej medvěd. Je teplej medvěd, tak kámo, to nezastavuj. Já nevím, jestli jsi viděl ten, tu fotku, a nevím, jestli jsi viděl, kámo, tu fotku, co byla na Facebooku s tím medvědem. Tak tam říkal, hlavně zůstaň ležet, nehejbej se. No, tak no. Ne, neviděl. A tam medvěd čel, vole, s obřím ptákem, vole, toho borce, víš co, ojel úplně nejvíc bestiálním způsobem. Kde seš ty? U té tvé mrtvoly jsem ještě jednou hledal tu svou a našel jsem hovno. Já jsem u mrtvoly svojí taky, takže bychom se měli vidět. Jsem přímo u mý mrtvoly, je tady jenom medvěd, ty ne? Ne, v baráku to nemám ty věci, oni ty věci všechny, co máš, tak zůstávají. Tak kurva, co to bylo za zvuk? Ty si uvidíš krásnou nahatou ženskou a za ní chlupatou kouli, jako jsem já. Musíš na něj jít takticky. Napálil jsem láň. Musíš na to jít takticky. Já takticky asi zdrhnu k tomu baráku, kde byli ty kostlivci. A to je kde? Oni by se mohli pustit do toho medvěda a třeba se pobijou. No to je dolů, ne? Počkej, stůj! Stůj, za mnou je medvěd, ty stůj. Jo, už ti vidím. Ale stačí se tam dostat nahoru. Já mám roušku.
Kámo, přede mnou máš tak asi, že já mám full nudity, tak tady přede mnou běháš venku péro a ruce nahoru. Tak jako to... Roušku fakt nemáš, no. Já ho tady v klidu vidím, víš co. Nic, tak my budeme muset začít úplně od začátku. Dobrý, medvědi už se zastavili, pojď ještě kousek, ať nás nedoběhnou. Ty Vlado. My prostě budeme muset začít. Proč zase hraje nějaká akční hudba? Možná to je, aby jsme se pářili. Jo, tak jako zní to, tak jako pářicky. Zastav se na chvilku. Chvilku stůj, nic nedělej. Jenom chvilinku. Jesus Christ, vole. Čo, mě dají strajkaj. Mě dají strajkaj na tým, vole, na Twitchi, kurva. Ty vole, tady je nějaký ochu císařství. Ty kurvo. Adam a Eva, vyhnání z ráje, ty. Fakt ale. Hele, kde máme vlastně obydlí? Ty jsi ho neoznačil? To si děláš srandu, že jo? Do piči, musíme ho najít, počkej. Najdeme ještě obydlí. A musíme ho označit. Před náma je nějaký chrám, ale obrovský. Já jsem ho viděl, pojď za mnou. Nemusím označit obydlí, ať aspoň hele, příště ať víme, že tam máme, vole, 4 nebo kolik baráků, vole. Kolik vlastně máme baráků? Ale já tě nevidím, ty si někam zdrhnul zase. Musíš se otočit. Ještě? A nevím, počkej. Hnízdečko lásky, druhý domov, první domov, takže 4 baráky máme, ale ten čtvrtý musíme označit. Hele, víš co? Furt dej tě si, nevidím. Dej si mapu. A nasměruj se směrem tam k tomu, víš, k tomu nahoře, jak je tam ta přehrada taková. Tak tam máme barák, tam máme hnízdečko lásky. Hej, kam mám, musím něco sežrat, já začínám mít hlad. Vidíš to nebo ne? Svítí modře. Tam je, ano, tam je ten modrej ten, já už to vidím. Tak já jdu k našemu hnízdečku lásky a půjdu ho označit. OK. Tome, kéž by, no, ty věci zůstávaly v domě, ale ty si maximálně můžeš dát nějaký věci, nějaký vercajk do toho. Do truhly, když si ho jako vytvoříš, to ti pak zůstává. Jinak bohužel všechno, co máš u sebe, když zemřeš, tak si musíš jít k mrtvole, no. Protože jako já jsem toho neměl za stolík, no, ale jako on to vždycky pak chvilku trvá, než to zase zpátky vykraftuješ, víš co, no. Dobře. Já potřebuji něco sežrat, co ty jsi jedl? Lysohlávky, že jsi říkal? No, houby jsem si dal. Kamž, tady jsou. Navíc ani nemusíš nic jíst, když u sebe nic nemáš, stačí, když tě zabije medvěd a máš hnedka plný život. To je vůl. A ty houby... Kurva. Houby byly všechny jedlí, co jsem měl. Kde je ten náš barák do prtele? Já se ještě napiju, že já už mám hlad jak vlka, tady žeru ty vole. Pičo, mravence, houby, vole. Co se to stalo? Co? Mně se nějak bagla hra. Zmizela mi normálně pláň pod nohama, padal jsem do modré propasti. Získal jsem za to nějakou trofej do Clips Reel a cípnul jsem. Tak jako ty vole, no to je, že spadal... Ano, to laguje občas, no. To je, že spadal dyl jak 3 vteřiny a neumřel, svole. Kurva, tu trofej taky chcou, vole. To já neseberu už, to už se mi nepodaří, vole. Hele, to je úplně jednoduchý. Stačí běžet, jakoby vlastně po nějaký tý mítině a najednou z ničeho nic padáš. No, jenže to mě se nepodaří. Tam je náš barák. Vidím tě, vidím tě. Jak tvrd makal s rukama nahoru. Já nemám ruce nahoru, kámo.
Hej, to je nádherná vilka. To je fakt normálně vilka jak od toho, od krejčíře, vole, nebo krejčí, nebo jak se jmenuje ten pičus. Fakt normálně takhle nádherný to je. Tak, mapa. Jo, ty nemáš ruce nahoru, jasně. Nemám, ale fakt jako nemám, kámo, se pak podívej na záznam. Tak, označíme to. Tohle se bude jmenovat... Čím se tlmíš? Já to vyfotím, to bys mi v životě neuvěřil. Ne, debil. Tak. Já nevím, co je tohleto za bukake, ty vole bukake. Máme jeden, dva, tři, hej, máme čtyři baráky už tady na té mapě. Hele, co říkáš, kdyby jsme příště šli do těch lesů a úplně na druhou stranu? Hele, klidně. A pak tady vlastně... Pak tady vlastně je ta sopečná krajina tohle. Jesus Christ, vole, já už to vidím, co jsi dělal, ty vocasu. Vole, blbej, vole. Tady jsme si mohli něco opít, bohužel, vole, nemáme absolutně co. No nic. Valíme už, ty vole, zase dlouho, 3,5 hodiny, nebo nevím jak. Asi ještě budu muset najest, vole. Ježišmarja, vole, vypadni ode mě, ty uchyle. Počkej, já vím, jak to vychytám. Tak. Hele, já se tady na to lehnout, na tu střechu. Dá, všude. Jaký bezdomovec. Fakt, čekáme na Bejra, vole, až nám přiveze Vajnos. Kamarádi, kamarádky, to bude pro dnešek vše. Díky moc, že nás dneska tady bylo tak hodně, aspoň na chvíli, samozřejmě ke Stigurovi. Budeme streamovat opět, nevím jestli zítra, ale když ne zítra večer, tak neděle streamujeme průměrně 5x6x týdně večer, vždycky většinou kolem 10, někdy 9, někdy 11, ale téměř každý večer, 5x6 týdně. Takže budu rád, když přijdete i příště, sledujte mě na Instagramu, Carlos Benda, na Facebooku, Carlos Benda, všude jsem Carlos Benda, i na YouTubeku, kde najdete Jesus Christ, co tam zase děláš, kde najdete nějaký záznamy a jiné věci, všelijaký videa a Veru, prosím tě, tady vidíš, jaký ten člověk je, tak s ním fakt radši nic nezačínej, protože tohle tě pak čeká, jako. Dobrý, mějte se ještě jednou díky moc a pamatujte, že Vávrovi bugy kolikrát, ty vole, hej, Vávra má lehonkou konkurenci v bugách, vole. Jo? Jo, to je pravda. Takže Vávra by si mohl s Konanem podat ruku, vole. To je moudro na závěr. Mějte se a ahoj, dobrou. Lolo, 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 lolo. Jo.